Vítám vás opět při poslechu a sledování našeho debatního klubu. Československým vojákům v záloze proti válce plánované velením NATO velel do nedávné doby Marek Obrtel. Do debatního klubu přijal pozvání společně s Martinem Kollérem, aby otevřeli témata vztahující se k iniciativě vojáků v záloze, ale i k zodpovězení otázek vztahujících se například ke vzniku civilní domobrany. Já bych možná řekl to, co mě osobně trápí, jako tak bych to možná od toho se můžeme odpíchnout, že je tady nějaký ten můj akt, teda vzdání se té funkce vlastně toho velitele praporu československých vojáků v záloze, tak já bych se možná odrazil od toho, ať to nějakým způsobem teda rozebereme vlastně toto, protože to je asi největší problém. Já si myslím, že největší problém je co dál, že jo, tak to je to, co mě osobně. Takže jenom ty okolnosti tady toho vlastně bych shrnul trošku, protože oni byli zmíněni v tom vašem článku, tak já jsem vlastně trošku cítil jako drobnou újmu to, že třeba jsme se nemohli předtím jako aspoň telefonicky třeba nějak domluvit na tom třeba, jak to vidím já, nebo prostě jaký jsou třeba věci z mého pohledu, nebo jak to probíhalo všechno od toho samého počátku, dá se říct, to mě v tom jakoby scházelo. Jinak já jako vůbec nerozporuju to, že třeba ta iniciativa nějakým způsobem fungovala živelně, to určitě ano, byla to jako její velká chyba. Na druhou stranu já mám spoustu důvodů a argumentů, proč tomu tak bylo, že jo. A myslím si, že ono tomu do jisté míry by bylo i dál, pokud, a to je to, co mě nejvíc zajímá, pokud to neveme úplně jiný směr, a to je vlastně to hlavní, proč jako jsem rád třeba, že spolu můžeme mluvit a bavit se o tom, protože já teda maličko vemu tu historii, prostě tak, jak tady už bylo řečeno, tak vlastně ta iniciativa vznikla jaksi z popudu toho Ondřeje Hrčiaka, zakladatele té iniciativy. Já se přiznám, že jsem o ní vůbec nevěděl do nějakého března. Měl jsem starosti, dá se říct, jinými slovy jsem ani netušil, že někdy budu mít starosti tohoto typu, ale prostě k té iniciativě jsem byl přizvaný, já jsem s tím jaksi souhlasil v okamžiku, kdy jsem se po dvouměsíčním nějakým seznamování se s tím, kam to celé vlastně spěje, o čem to je a tak dál, tak jsem teda se rozhodl, že k ní přistoupím, k té iniciativě. A k mému velkému překvapení teda se potom odehrálo, a to myslím vážně, smrtelně, jakože k mému velkému překvapení se odehrálo to, že si dokonce to plénum začalo přát, abych teda té iniciativě dělal velitele. Já jako v prvé řadě musím říct, že prostě já, moje velitelské zkušenosti jsou prostě z velení zdravotnickým jednotkám, to je velké specifikum. A jako velení bojovým jednotkám samozřejmě to není úkol lékaře ani v armádě České republiky a nikde jinde. Čili já jsem tu svoji funkci zpočátku bral jako prestižní, když to tak řeknu. Měla to být jakási funkce navenek, jakoby taková tvář té iniciativy, tak jsem to chápal, tak oni to chtěli vlastně, tak ta členská základna vlastně reagovala. No a to se mně zdálo jako rozumný. Potom další vývoj samozřejmě potom přinášel další a další změny, a tak, jak se iniciativa hledala, tak vlastně přibývaly úkoly, měnily se do jisté míry cíle a s něma se samozřejmě musely měnit i cesty. A tam vznikly první problémy, protože to je to, co možná jsme si měli říct dřív, než se objevily ty články, co vlastně já beru trošku jako vlastní újmu v tom smyslu, že prostě tady je potřeba vědět, jak si tu platformu, na které ta iniciativa vznikla, to jsem teď zmínil nějak, a jak se vlastně vyvíjela. Jakožto občanská iniciativa, nezaregistrovaná, k tomu bych taky potom řekl, ale ať to nepletu všechno dohromady, tak nejdřív tohle, tak vlastně tady bylo jakýsi přání těch vojáků původně, protože skutečně ta iniciativa vznikla jako iniciativa vojáků v záloze s vojenskou knížkou, prostě legitimních záložáků. Postupně se teprve potom dorozšiřovala o lidi, kteří třeba neprošli základní vojenskou službou, protože měli zájem něco dělat, oslovilo je to nějak, prostě připojili se a podobně. A pak teda dokonce i přítomnost žen a dětí, musím říct dokonce 15-16 letých kluků, se kterýma prostě byla otázka, co udělat, jestli je vyhodit, anebo jestli je nějakým způsobem angažovat třeba formou nějaké branné přípravy a tak dál, což samozřejmě by v dalších krocích bylo velice vítané, ale prostě v dané chvíli na to nebyly ani síly, ani možnosti nějaký.
Takže to byl takový jakoby ten vznik, čili tam ta platforma prostě si řekla, ta členská základna si řekla, že prostě je to občanská iniciativa, ale viděli v sobě ty vojáky, takže prvotní je taková představa byla, že se bude velet. No. Samozřejmě to vydrželo do prvního většího shromáždění, kdy prostě se objevila dost podstatná část lidí, kteří v tom začali vidět prostě problém nějaký, jakože autokratický systém do takovéhle iniciativy prostě nemůže patřit, že tam musí být jaksi ta demokracie od spodu, že v podstatě ta iniciativa musí přirozeně jaksi vznášet nebo přirozeně pracovat prostě s názorem té členské základny, což jako mně se příliš mnoho nelíbilo, protože jsem říkal, to naprosto potírá teda jaksi už i název a vůbec fungování té iniciativy. No nicméně bylo to teda, vznikl jakýsi kočko-pes prostě, který do jisté míry se vyřešil tím, že na druhým takovým větším velitelským shromáždění, který proběhlo, se ujasnili pravidla jakýhosi kodexu. Názvem kodex bych se tady taky nezabýval, jenom řeknu, že prostě to už tenhle ten základní dokument té iniciativy byl neskutečně složitý, než vznikl, než s ním ta členská základna vůbec souhlasila už s tím názvem a natož prostě obsahem. Ale nicméně podstatný pro mě bylo, když jsme se rozešli s tím, že prostě jednou za čtvrt roku bude demokratický den, kdy prostě se sejde teda to plénum vlastně těch povolaných a tam víceméně se rozhodnou věci zásadního významu, ty se zakonzervují zase na další 3 měsíce a podle nich ta iniciativa pojede. To bylo pro mě jakoby přijatelné, tady toto řešení, že vlastně ten demokratický den změní nějaký věci, že a pak už se teda pojede takovým tím poloautokratickým systémem, kdy prostě se bude poslouchat, když to řeknu laicky. Ale samozřejmě, jak už to bývá, tak z mnoha důvodů ani toto nebylo ctěno a většinou vždycky právě paradoxně po těch velkých shromážděních došlo k tomu, že došlo na nějaký otřes. Někdo se prostě ráno jakoby vyspal a rozmyslel si prostě věci jinak a začal konat jinak. No, za toho ta členská základna pravděpodobně vždycky částečně jako chválila, že přišel na dobrou věc, že ho částečně byla prostě v rozporu a tak dále. Čili prostě točilo se to v kruhu. Vždycky byla část té iniciativy, která byla zacyklená taková prostě svým problémem nějakým a to posouvání se dopředu, ač ta doba si to žádala, tak bylo prostě velice složitý a prostě vázly takový ty zásadní věci jako toho vymezení se prostě konkrétně proti něčemu, chceme tohle dosáhnout, máme takový cesty, cíle a ty způsoby dosažení, že jo. A pak je velice těžký prostě vydefinovat samozřejmě ještě navenek nějak to, co vlastně teda chceme, čeho to chceme dosáhnout a hlavně ten způsob, že jo, protože je jasný, že vy jste to konec konců i v jednom příspěvku mě vlastně napsal do mailu, že považujete třeba demonstrace a petice za neúčinné a proto vlastně ta iniciativa celá vznikla, takže s tím já naprosto s váma souhlasím, že prostě petice a demonstrace jsou jenom malým zrnkem v mozaice a ta iniciativa měla být právě jiná. A měla prostě působit, a k tomu se asi dostanem pak v té další části, měla prostě působit na politickou scénu v České republice a něco jí naznačit. Něco nějaký naznačit. A to něco a nějak právě bylo to, co bylo potřeba nadefinovat a co bylo velice těžké prostě za té dané situace. Takže toto jsem bral jako dluh, když prostě se mluví o tom, jestli bylo schopně nebo neschopně ta iniciativa vedená, tak samozřejmě ono to má spoustu prostě příčin a ty důsledky jsou samozřejmě, byť nepopírám jako roli toho, že já prostě jsem v té své roli nebyl ani, dá se říct, nějak úplně spokojený, když to řeknu takhle laicky. Já jsem dokonce na dvou těch shromážděních i uvažoval o tom, že bych třeba to velení té iniciativy, to ryze velitelský, ten post velitelský vlastně svěřil někomu, kdo se cítí být víc tím vojákem, ale zároveň jsem si jako nedovedl představit, že bych třeba úplně pustil jako s rukou ty otěže toho vyjadřování se navenek a podobně, protože by to pravděpodobně dopadlo tak, jak to dopadlo třeba v té reportáži těch reportérů ČT, kdy se to malinko nebo víc vymklo prostě kontrole a někdo prostě v dobré víře, že řekne něco, co posune tu iniciativu dál, tak se stalo to, co se stalo. Tak to je můj úvod takový k tomu. No, já k tomu můžu říct akorát tolik. Já jsem tomu věnoval dohromady asi 2 kritické řádky, kde jsem napsal, že teda iniciativa má nedostatky v tom, že
Za prvé má špatné vedení a za druhé nemá správně definované cíle. A další, co jsem uvedl, že největší ohrožení je z důvodu toho, že za prvé bude tlak ze strany státní správy, protože nefunguje v rámci zákona, a za druhé průnikem lidí, kteří mají extremistické tendence. To bylo celé, co jsem napsal kritické, jinak jsem napsal, že to je samozřejmě velmi dobrá vlastenecká iniciativa, ale třeba jí dá do pořádku, takže to je první věc. Druhá věc, takže jinak jste uváděl, že kontakt nebyl. Kontakt byl, já jsem oslovil pana Holkupa, který byl jako kontaktní osoba ještě v době, kdy jste tedy oficiálně velel. Než jsme se stačili nějakým způsobem kontaktovat, já jsem čistě nabízel, jestli nechcete pomoct organizačními záležitostmi, protože ty evidentně teda pokulhávali. A můžu ještě jenom potom, z jakého titulu vlastně vy jste chtěl jako pomoct? Protože to potom je vlastně pro mě podstatný i pro ten samotný největší problém, který já s tím mám. Takže možná jako, že vy jste se nabídl z titulu jako jakýho třeba? Z titulu takového, protože jsem to považoval za rozumnou věc, která není správně vedena. To znamená, že chybí to základní, což je pořádek a organizace v každé organizaci. Hmm. Nejenom teda navíc organizaci, která řekněme je tedy vojensky organizovaná, která je částečně ozbrojená jako ves, to jako nějaký partizánský oddíl, to je zcela mimo realitu. Ale navíc ozbrojená je to v rámci legality. Jako, že jo, no, v rámci legality to těžko, protože vy můžete mít ozbrojeného občana, ale nemůžete mít ozbrojenou organizaci. To jsou dvě různé věci, protože i každá parta lovců je někde zaregistrovaná. Každý sportovní střelecký oddíl je zaregistrovaný. Vy jste vytvořili v podstatě organizaci, která byla ale nelegální. Kdyby jsme na to šli naprosto na tvrdo z hlediska zákonů, tak jste v pozici obyčejných teroristů, kteří tady chystají ozbrojený státní převrat. No, my jsme ji právě nevytvořili, tu organizaci. V tom ale vy jste ji vytvořili de facto. De facto. Ale to ne, je úplně jedno, no, ale to nic neznamená, to je výmluva na úrovni 5. třídy základní školy. Protože jestliže vytvoříte několika tisíci členů organizaci, která je vojensky organizovaná, ozbrojená, tak nemůžete tvrdit, že neexistuje. To se vám vysměje i obyčejný začátečník oblasti práva. To je právě to, že veškeré ty informace, které jste vy zřejmě o té iniciativě získal, tak právě už teď tím, že říkáte třeba několika tisíci hlava organizace, že jo, já nebudu upřesňovat ty počty nějak, nemá to smysl tady na tom, ale rozhodně to není až tak, jak to na první pohled se může zdát, jo, že by to byla několika tisíci hlava organizace ozbrojená ještě k tomu a podobně. No jako, uváděli jste počty 2600 členů, z nich část je ozbrojená. 6100 členů by se dalo říct podle facebookových jako příznivců a podobně. No, takže oni ty počty, to je, já bych skutečně počty nechal stranou, ale prostě není to několika tisíci jako hlava organizace. 2600 členů je několika tisíci hlava. Já vím, ale kde? Že jo, to jsou, ty berete asi ze stránek Facebooku, protože... Já jsem tyto informace našel jako jediné oficiální. No, tak jste měli v tom případě publikovat a nemást veřejnost. Tam nešlo vůbec o matení veřejnosti, že jo, to je, ta iniciativa měla jako základní úkol ten, že se vlastně k ní měl původně připojit každý, tam o ozbrojené vlastně iniciativě nebylo vlastně ani slova, jako a jestliže jste pořádali cvičení ve střelbě, tak nemůžete tvrdit, že, ale pořádali. Nepořádali právě, nepořádali. Ale ano. Ne, my jsme ho nepořádali, protože to byla základní myšlenka té iniciativy, že právě ona, jakožto neexistující iniciativa, ona nemůže nic pořádat. Takže to, co se pořádalo, tak byl třeba instruktor střelby, některé prostě ze skupin té iniciativy, já záměrně nebudu používat ty vojenské termíny, že jo, kterými jsme tam třeba vnitřně používali v rámci toho členění, ale prostě některá to uskupení prostě mělo mezi sebou střeleckého instruktora, tak ten prostě jako osoba uspořádal prostě střelecký den. Přesně tím jste se stali ozbrojenou organizací. Ale... Správního hlediska bez diskuze. No tak to nesouhlasím. To jsou výmluvy jenom. To nesouhlasím. Správního hlediska rozhodně ne. Správního hlediska ano. No ne, protože... Můžete začít shromažďovacím zákonem. My jsme... To prostě... Já kdybych byl střelecký instruktor a pozval Pepu, Frantu a Vaška, ať si jdeme zastřílet na střelnici, přičemž... Všichni držíme prostě legálně nějakou zbraň, anebo drží jeden a v rámci té střelnice může i člověk, který prostě nemá třeba oprávnění a podobně. A to je celý. Tam jako... Vy jste nebyli rozčleněni na vojenské jednotky typu rota, prapor a podobně? Byli. Tak vidíte, tak nevykládáte, že organizace neexistuje.
Vlastní členění, říkám, bylo tohoto typu, že jo, ale že by prostě šla na střelnici rota, střílet, to se nikdy nestalo. Tak šla část roty, šla četa nebo družstvo. Šla skupina lidí střílet. No to, zase, to jsme u výmluvy z páté třídy, to vám neveme ne, ani jako... začátečník v oboru práva. Ne, to není výmluva, to je fakt prostě. Fakt je ten, že jste vytvořili ozbrojenou organizaci a mně nejde o to, abych vás za to napadal. Mně jde o to, abych pomohl likvidovat problém, který tím vznikl. Problému je řada, jako to já jsem říkal na začátku, že prostě problému je řada. A já ještě k tomu musím říct asi tolik. Já jsem byl prostě možná nejaktivnějším členem té skupiny, který prostě neustále, protože jsem tím, byl jsem k tomu i nabádán lidma vysoce povolanýma, můžu říct tady v tom, aby k té registraci došlo, aby k té oficiální prostě formě té organizace se nějak schylovalo a tak dále. No ale jaksi ono, právě ze strany té členské základny k tomu byla prostě naprosto minimální nebo nechřkuli prostě žádná vůle. Jo, z mnoha důvodů, které asi nemusíme prostě tady pitvat, ale kohokoliv byste se vlastně zeptal z toho užšího spektra těch lidí, se kterými jsme se bavili o těch zásadních věcech, tak prostě tam bohužel ta vůle k tomu nebyla. Jasně, já jsem je chápal, proč teda nechtěli sáhnout tady k té formě té registrace a toho zoficiálnění té organizace, protože taková ta řeč, prostě co jednou existuje, může být zrušeno, že jo, nebo zakázáno a podobně. To si to mělo svým způsobem hlavu patu, protože pakliže by něco vzniklo a bylo to zakázáno, tak už cesta zpět asi teda není patrně. Samozřejmě, že je. Tak to bych si poslechl to. Stačí změnit název organizace. Jo, takhle, no, tak to jo. Jednoduchá cesta, opět jsme u právního začátečníka. Ale to si myslím, že právě je největším majetkem té iniciativy, jako největším majetkem iniciativy je její jméno. Jo, já, jak jste mluvil o těch počtech, který já prostě nechci nějak specifikovat, tak řekněme si na rovinu, že prostě ty počty si musíme říct jako počty facebookových příznivců, počty nějakých aktivnějších členů, kteří na tom Facebooku vyvíjejí nějakou aktivitu a vyjadřují se k problémům politickým nebo jakýmkoliv. A pak je teda ta malá skupinka těch opravdu aktivních členů, kteří prostě skutečně měli tendenci na sobě pracovat po stránce tělesné, odborné, prostě všelijaké. Takže to je jako jedna věc tady, že ty počty jsou velice sporný. A teď jsem tu myšlenku hlavní teda, jestli mě napovíte, co jsme měli teďka za... Já jsem potřeboval něco podstatného k tomu sdělit a teď jsem to... Tak teď už se to zamluvil úspěšně. Teď jsem to zamluvil, no. Otočte list. No to byla dost taková... Vzpomenete si. No, prostě... Podle mého názoru tady je řečen základní problém. Vy už nejste vojáci v záloze, vy jste nějaká organizace, kde jsou nejenom vojáci v záloze. To bych doplnil, jak jste sám uvedl. Tím pádem už vám nesedí ani ten název. Nesedí, ale tak, jak prostě někdo je spolek chovatelů drobného zvířectva, že a později se nazývá, já nevím, mladí chovatelé nebo něco a prostě pořád je to totéž, tak tady si právě, a to je to, na co jsem zapomněl, vracím se k tomu vlastně, že největším majetkem té iniciativy bylo její jméno. Že jo? To je, takže prostě jakákoliv změna třeba toho jména a podobně, to vidíme dneska vlastně, když je to ve stavu, v jakým to je, tak v podstatě ti lidé jako chtějí, pokud jsou to českoslovenští vojáci v záloze, tak ti lidé zatím vidí něco, co tady nějakou dobu existuje. Nějak se to vymezilo, byť třeba nedokonale, ale prostě ta firma má nějaké svoje jméno a to si myslím, že je jako její největší vlastnictví. Pokud se to přemenuje třeba na braný spolek nebo svazárm nebo cokoliv jiného, tak prostě bude si to budovat tu pověst znovu třeba. Bude jí mít třeba lepší, já nevím, ale jako myslím si, že to jméno bylo to nejdůležitější na tom. A proč mi to tak proč to takhle říkám, nebo si to myslím, je to, že prvotním cílem vlastně té iniciativy, to je to, co z nás udělal vlastně, co z nás udělali ty média a podobně, nebylo žádný běhání po lesích a střílení. Jo. To je právě, možná nevíte, jelikož jste nebyl u toho, nebo nevím, kam sahá ta vaše znalost až do té historie té iniciativy, ale prostě ten prvopočátek vlastně byl velice těžký pro toho zakladatele třeba, pro toho Ondřeje Hrčeka, protože on se tam potýkal s řadou skutečných nefalšovaných extrémistů, prostě rasistů a podobně, kteří infiltrovali tu iniciativu a potom vlastně už to byl i můj jaksi job, bych řekl, od toho dubna do června zejména, pak už to tolik nebylo, ale prostě v těch prvních měsících jsme skutečně museli bojovat tady s těmi jevy a těmi izmy všemi, kteří se tam prostě prolínali tou iniciativou a někteří lidé si to opravdu pletli s tím, že to je nějaká bojůvka nebo nějaká gerila.
kam vlezou a dostanou flintu a půjdou to rozstřílet. Ale to prostě vůbec toto nebylo smyslem. Smyslem bylo prostě vytvářet nátlak prostě na tu politickou reprezentaci v tom smyslu, že je tady skupina lidí, která tvrdí, že když prostě se někdo rozhodne, jak si konat proti občanům tohoto státu, takže třeba je tady nějaká skupina, která má v úmyslu se tomu nějakým způsobem vzepřít. Ten nějaký způsob je pochopitelně, vám to třeba vyvolává úsměv, ale když se prostě podíváme na ten problém jakoby podrobněji, tak jak chcete té veřejnosti prostě sdělit to, že máte prostě zájem něco měnit, že prostě jste odhodlaní pro to udělat i víc než petici nebo demonstraci, ale prostě jak si chcete zachovat tvář, že jste člověk, který prostě uvažuje demokraticky prostě a v mezích jako nebo v mezích ústavního práva. Jako. No vy jste přesně přešli, protože vy tvrdíte, že chcete konat jako skupina jaksi politický nátlak a přitom ta skupina neexistuje, když si odporujete v jedné větě. No neodporuju si, to ale je... Ale odporujete. Jako já si myslím, že ten tlak tu je, ať se to jmenuje jak chce, nebo ať to prostě... Jako vidíte, to není že... o tom, jak kdo chce. Mluvíme o jedné organizaci. Říkáte, tato organizace má politické požadavky, no. A zároveň neexistuje. No. Tak jak chce, za koho vy mluvíte? Za pana Obrtela nebo za nějaké vojáky? Jestliže mluvíte za nějaké vojáky, jste reprezentant jakési organizace. Vy si celou dobu totiž něco namlouváte, že něco jste a nejste a podporujete si v rámci jedné věty. Neodporuju. Já si myslím, že vy jste prostě do jisté míry politik. Jo? To je vlastně i to, v životě jsem nebyl. No ne, já říkám do jisté míry, že jste politik, protože vy to vidíte z té roviny prostě politické, proti které se ta iniciativa přímo brutálně vymezovala. Já mluvím z právního hlediska. No, prostě ten můj dotaz vlastně potom... Právo a logika jsou jasné, to jako neomelete žádnou politikou, to je prostě fakt. No a vezměme ten fakt. Věděla ta veřejnost, kdo jsou českoslovenští vojáci v záloze? Věděla. Odjakživa je považovala za organizaci, nikoli za nějakou náhodnou partu. Dobře, to souhlasím. S jasnou strukturou, s jasně vymezeným vedením, která přitom se neorganizovala a tudíž porušovala zákon. Věděli politici, že je tady nějaká prostě organizace československých vojáků v záloze, věděli to. Je jim úplně lhostejno. To nevadí, ale prostě věděli to nějaký. Jo? Takže tady jde o to, že prostě jestli to bylo či nebylo organizované, v podstatě nebylo v tu chvíli vůbec důležitý. Jo, tam prostě šlo správně o to... hlediska to důležitý je, protože bylo, můžete být ze zákona zakázání. Vám to stále nedochází, ta objektivní realita? Ale mně to bylo v tu chvíli jedno. Ale to vám nemůže být jedno, jestliže z vás udělá televize bandu vypitých teroristů, kteří porušují... No to jsem si přečetl různě. Já jsem byl zděšen, jaké názory o vás se šířily v médiích. Já jsem byl zděšen z toho vypitých, jako to ostatní... No to tam bylo taky. No tak dobře, ale tak tam je věcí... Že jo, to, kolikrát... to jako podle mě to je úplně špatné vedení. Prostě vy jste se neprezentovali správným způsobem a navíc jste umožnili to, aby se proti vám organizovala státní správa, která to naprosto logicky udělá. Protože jestli existuje vojensky organizovaná skupina, navíc částečně ozbrojená, která cvičí, no tak je to logicky záležitost, která by měla být v souladu s platnými právními zákony, a to nejen u nás, ale kdekoliv v Evropě a v civilizovaném světě. Jo, dobře. Tak já tu platformu vaši znám tady tu a právě pokoušel jsem se teda na ní reagovat a zeptám se ještě třeba vás, kolikrát o vás jako k osobě řekli prostě lidi různý názory. Já když jsem se probíral jenom vlastně tím, co jste o sobě sám napsal a poskytl, že a tak dál, tak vy jste tam vypsal na 19 stranách a na 12 stranách, čím vším jste byl nazvaný, kdo to o vás řekl, a to jsou lidé zleva, zprava. To jsem nikdy nepsal. Jo, tak to jsou vaše materiály. Můžu, kde ale... jsem psal, že někdo o mě něco napsal, já jsem nic takového tak nepsal. Čulíkové a ale Čulík, no, tak Čulík o mě napsal všechno možné, no, no a co? Tak ale já jsem ani neuváděl přesně, co o mě napsal, já jsem jenom uvedl, že Čulík mě napadal, no, no tak ale co? Já se na stává, tom příkladu jenom chci říct, že mě třeba říkáte, že co o nás, kdo napsal vypitých a nevím jakých lidí. Problém je v tom, že já nejsem politická síla. Ale vojensky organizovaná organizace je politická síla. Jestli o mě nějaký pan Čulík napíše, že jsem takový nebo makový, je fuk. Ale jestli vy chcete dělat politickou činnost a necháte se takovýmto způsobem rozmazat médii, tak to je podle mě naprosto zásadní chyba. Ale jo, to já jsem nikdy tady tu chybu nezastíral. Tu já jako přiznávám a nakonec jsem to řekl v úvodu vlastně tady té naší debaty. Jo? Takže když se vrátíme k té podstatě věci,
Tak já jako jsem na začátku řekl, že jsem si těch chyb vědom, ale ty chyby mají nějaký svůj důvod, že jo? Já prostě jako osoba jsem neustále balancoval prostě na nějaké hraně. Mimochodem třeba, já jsem ten svůj odchod víceméně z té iniciativy zvažoval dvakrát. Poprvé to bylo vlastně po shromáždění velitelským, kde prostě jsme nedošli, jakoby dá se říct, vůbec k žádnému závěru. Pak ještě navíc vznikla krize právě toho, nebo toho typu, o kterým mluvíte, to znamená právě registrovat, neregistrovat, máme nějaký cíl, asi máme, jak k němu dojdeme, nevíme vlastně, že, nebo tak nějak, čili já se vám musím dát za pravdu jako v tom, že tak, jak to říkáte, tak to je. Ale prostě ten prostředek toho dosažení těch cílů, ten byl nesmírně složitý, nebo ta cesta k tomu cíli byla složitá, protože pracujete prostě s obrovským množstvím naprosto rozdílných lidí. Třeba v naší iniciativě se vyskytují lidi, dá se říct, napříč spektrem politických stran. To není jako, že by to bylo TOP 09, nebo že by to byla nějaká národní demokracie například, která byla často zmiňovaná jako v souvislosti s iniciativou, nevím proč, protože my zcela máme... Zcela logicky, protože pan Krejča z Národní demokracie patří k vašim nejbližším spolupracovníkům, dobře, pokud nebyl rádno vyloučen. Mým rádoby náčelníkem štábu, jako člověkem na postu, který by se nazýval náčelníkem štábu, byl člen TOP 09. Tak proč nás nespojují s TOP 09? Jo? No, protože TOP 09 není vedená jako extremistická organizace, to snad je logické. No, ale tak a komunistická pan Krejča, strana... ten mě vyloženě napadl, že jo, na základě teda vaší informace mě označil za sionistického zednáře. Vám se zdají takovéto názory normální? Vy budete jako propagovat nacismus? A vy se tak cítíte, nebo ne? Ne, ale pan Krejča mě takto označil, pan Krejča mě takto označil jako člen vašeho štábu. No to už ne, to už bylo po rozpadu té organizace teda, nebo respekt, no už dá se říct po jejím zrušení. Dívejte, jako abychom si jako on řekli... On tam tak... nebyl první den, vy jste tam měl delší dobu a jo, určitě tak... jste měl vědět, jaké názory takový člověk má. Já jsem je... A zodpovídáte za něj. Já jsem je do jisté míry znal, ty názory, ale... To je právě to, co se snažím vysvětlit, že ten topkař bude mít nějaký názory, ten z Národní demokracie bude mít nějaký názory. Jenomže topkař nebude nikomu posílat antisemické nadávky, to se na mě nezlobte, to je trošku rozdíl. Já jsem ji neviděl, jako jo, nebo nevím, jako, co jste si změnil. Je zajímavé, že se odvolával na vás. Že jsem mu poskytl ten ano, materiál, to je přesně. Pravda, protože vy jste ho tam taky jakoby tituloval nějakým... Já jsem mu netituloval, já jsem řekl jasně, že no, podle že důvěryhodných agent... informací je placený agent policejní. Tak, no tak to je taky docela takový slušný. Takže... Ano, ale nicméně to byla informace pro vás a slušný člověk, takovéto zásadní informace nedává dál, že? No já si je zase radši jako ověřím. A ověřil jste si je? No, jako pracuje se dokázal na tom. Dokázal jste to? Pracuje se na tom, ale já jsem se první zeptal jeho, že jo? Já to tak dělám a třeba. A on by vám to nějaký agent řekl? Ne, tak ale musí mít pro to nějaký aspoň argumenty, který ma to vyvrátí, že? Žádné já třeba... vám nemůže dát. Proč by nemohl? Jako... A jaké řekl argumenty? Tak jako samozřejmě, že vy jste říkal už tam v tom článku, že to bude tvrdošíně zapírat. Ale jako já jsem nevím. To nepsal v článku, já jsem to psal do mailu vám, konkrétně tak, osobně tak, vám. Tak. No do článku mě. No prostě, já bych jenom chtěl říct, že tady jako opravdu si nejde hrát jako na nějakou jednotnou skupinu lidí stejně smýšlejících, kterým se zaveli a oni udělají přesně to, co chcete. Že jo? Ta platforma je prostě široká a jestli s těma lidma chcete vyjít a chcete ten svůj základní cíl nějak sledovat, tak prostě bohužel, jo, a ještě jedna podstatná věc vlastně, a to právě je možná to, k čemu bych chtěl hlavně dospět tady v té debatě, protože možná to nevíte, možná to víte, protože tak, jak je to banda vypitých nějakých lidí a tak dále, jak se o nás píše, tak se o nás taky třeba psalo, že jsme placeni Kremlem, že jsme Putinovi agenti, že jsme prostě, ale jako můžu vám říct, že nikdo z nás neviděl žádný rubl od Putina, ale co je horší, ani žádnou korunu prostě z Česka a podobně, ty lidi se financovali vlastně sami se, že jo, tam nebyl žádný zdroj financí a tak dál, což celou situaci ještě dál samozřejmě komplikuje. Já neříkám, že jsme toužili po nějakých sponzorských darech, to by bylo za předpokladu, že nejsme organizovaní, neexistujeme a tak dál. To by byl samozřejmě vůbec největší problém, ty tendence tu byly, prostě nějaký sponzory a podobně. Já jsem to jasně tady toto omezil, že pokud teda budeme chtít přijímat nějaké dary a podobně, musí tam být ta registrace, musí ta organizace fungovat oficiálně. Do té doby jsme občané, každý sám za sebe. Ale chci říct to, že když máte prostě
narážím na to, k čemu bych právě rád došel, že vy jste teď té iniciativě dal nějaký návrh. Mně nevadí, jako já jsem od té iniciativy odešel, mám proto prostě svoje důvody, pokud je tady budeme ještě třeba nějak řešit, klidně je řeknu, ale prostě odešel jsem od ní, protože a víte, proč jsem od ní odešel? Protože už dál ten rozpor, který tam prostě existoval v těch věcech, o kterých se už asi půl hodiny tady bavíme, tak já jsem si to vyhodnotil osobně toho 24. listopadu, nebo když jsem, já ten datum přesně popravdě ani nevím, teďka momentálně bylo to krátce po tom 17. listopadu, tak když jsem tam uviděl ten rozpor, vlastně ten názorový, tu platformu vlastně, která se totálně rozdělila, i uvnitř té organizace spousta problémů vznikla vlastně zcela nečekaně a já si myslím, že pro mě nečekaně, jinak cíleně, že tam prostě byly, že ta organizace byla infiltrovaná už do jisté míry prostě někým, kdo jako prostě měl názor jiný a nejslabší jedinci samozřejmě podlehli a když jsem viděl jako tady tu rozdílnost názorovou, tak už prostě jsem toto riziko, o kterém mluvíme už půl hodiny, už nechtěl dál podstupovat. To bylo jako, protože jsem si říkal, že ta efektivita toho procesu už je v háji. Jakože člověk musí jít z kůží na trh, to já beru. Jo? Já jsem na to byl víceméně celou dobu nastavený, připravený a tak dál, ale v okamžiku, kdy už ta rizika výrazně přesáhla prostě tu efektivitu té organizace, tak jsem si říkal, že to už je hazard. No a už je to opravdu ten žák páté třídy, tam už bych s váma souhlasil. Jako do té doby jsem pořád jako doufal, že prostě dojdeme skutečně k nějaké té názorové platformě takové, kterou budeme moct prohlásit oficiálně za cíl, najdeme k němu cestu, zaregistrujeme se a bude to prostě nějaká normální fungující organizace, která bude mít, já teda politické cíle nemám moc rád, ale ono to jinak není, no, prostě. Takže ten můj odchod byl vlastně, dá se říct, z důvodu těch, o kterých se tady bavíme celou dobu, no, ale přestal jsem to považovat za efektivní, už prostě to členství. No, každopádně jste odešel v situaci, kdy iniciativa byla v problémech, což by velitel dělat neměl. To je první věc. Druhá věc. Nebo jestli, měl že naopak, jako, kdy... Ne. Vy jste převzal velení, do kterého vás delegovali vaši lidé, kteří ve vás měli důvěru. Ve chvíli, kdy došlo k problému, vy jste se sebral, utekl, vykašlal jste se na ně a to oni jsou v tom teď sami a tady teďko půl hodiny řečníte o iniciativě, kterou jste opustil. No. To je první věc. Takže otázka je, proč tady vůbec jste a čím se oháníte. Jako tak. Je to krásné vzpomínat na minulost, ale bohužel my bychom se měli bavit hlavně o budoucnosti. Tak a já právě se chci bavit o té budoucnosti a to, my jsme zabředli tady do té debaty, protože vy jste Tak vy jste se tu pěkně pochválil zatím, no, to byla paráda, no, ale jako ty výsledky jsou takové, že jste se pochválil, nakonec jste utekli od toho, co jste udělal dobře. Vy jste mi tu předestřel prostě fůru věcí, které jako od nějaké bandy a nezaregistrovaných, tak já jsem na to musel nějak reagovat. Ale vlastně mě hlavně a zejména jde o to, jakoby co bude dál, protože pokud by ta iniciativa fungovat chtěla jako dál, tak já mám obavy z jedné věci a to by byl asi dotaz na vás. Že to, co jste jim vlastně nabídl těm klukům, tak já jako nebudu vůbec jako řešit a podobně, to je prostě pokud by to mělo dál jakoby ten charakter domobranecký, jako to znamená... Ne, domobranu organizuje pan Bartoš, já jsem mu žádné domobraně nikde nepsal. No ale právě to je ten problém, že já si myslím, že aby ten člověk, který vstoupí do československých vojáků v záloze, pakliže se tak budou dál jmenovat a bude to prostě organizace, o které si ty lidi dneska něco myslí, jak jste říkal, že to znají jako organizovanou a tak dál, tak aby tam nevstupovali prostě s tím nadšením, že vstupují do té staré organizace československých vojáků v záloze, protože mě by zajímalo, že když jste těm klukům nabídl, že by prostě fungovali jakoby oficiálně v rámci systému, že by byli vystrojeni, že by prostě mohli cvičit, že by dokonce byli dotovaní nějak finančně a podobně, tak jak tohle se dá docílit prostě, když je to organizace jakoby nechtěná? Že ty lidi, co tam nalezou... Protože došlo k velkým změnám. No to já vím třeba. Tak návrhu... můj návrh v podstatě se skládá ze tří základních bodů. První je každopádně registrace. Aby se dostala organizace nebo iniciativa, jak to nazveme, do jakéhosi právního postavení. Ano, souhlas, to nemusíme řešit. No to musíme řešit, protože se to ještě nestalo. Dobře, ale to je jako problém, který se měl řešit už dávno. No, bohužel se nevyřešil. A já proti němu vůbec nic nemám. Tak, já za druhé, to přál, no. Je to otázka systémovosti organizace. To znamená, že tam se musí... Celý ten můj návrh, který mimochodem není úplný, byl dělaný narychlo, všichni ho dostali k přečtení,
Já jsem vyloženě požádal, aby vznesli námitky, návrhy, cokoliv, protože já nevelím, já jsem člověk zvenku. Delegoval jsem to přes pana Holkupa, který stále je veden jako osoba, která zodpovídá za kontakty směrem ven. Jeho organizace je uváděná na webových stránkách, je tam jeho kontakt. Přes něj to šlo dál. Já jsem měl možnost kontaktovat několik dalších lidí, hlavně velitelů. Těm jsem jasně řekl, že mě nejde o to, abych někoho někam tlačil. Vysvětlili jsme si, že členem organizace by měl být do budoucna člen jakékoliv politické strany, kromě různých extremistů, teroristů a podobně. A co se týče té organizace, tak v podstatě může být zachována. Je tam řada návrhů, které jste asi četl, s tím, že je třeba především udělat pořádek a nelze vyloučit, já vám to klidně pošlu, i když teda to bylo určeno jenom pro členy, ale faktem je, že tam se musí udělat pořádek a lze předpokládat, že někteří lidé odejdou, kteří prostě to budou chtít hrát na poli jakémsi mimo zákon. To už protože se jí stalo, jako pole to mimo, já vím, pan Krejča byl dokonce vyloučen pro své názory. Ne, to jsem nemyslel teď jako. Doplnil bych, že to je první krok, druhý krok je systém a jenom toto je podle mě otázka na rok až dva. To nebude legrace, tam bude třeba právní podpora a tak dále. A potom, nechte mě domluvit. Však já vás nechám, já jenom, že by mě zajímal ten systém. Já bych udělal ještě ten třetí bod, na který jste se ptal předtím. Takže třetí bod, pokud budeme mít organizaci, která je vojensky organizovaná, případně částečně vyzbrojená, bude kontrolovaná státní správou v souladu se zákonem, tak jsou zde v podstatě dvě možnosti, kde by mohla se státem spolupracovat. Což je armáda ČR a policie ČR. Neboli teda spolupráce s přesně řečeno s rezortem obrany a s rezortem vnitra. Vzhledem k tomu, že ministerstvo obrany má vlastní aktivní zálohu, tak v podstatě se dostáváme do problému. Kromě toho, u té aktivní zálohy vyvstává jeden základní problém. To znamená nová přísaha, která bude časem určitě protlačena, tuto aktivní zálohu dostane do pozice, že může být vyslána v podstatě kamkoliv, kde zavelí NATO. Což znamená, že bude plnit americké zájmy někde na Ukrajině, v Pobaltí, nebo já nevím, kde všude. A to bude plnit i ta iniciativa právě. Vydržte. To je... Doplnil bych, že ministerstvo vnitra, na které bych tuto iniciativu orientoval, což bylo v návrhu, má z hlediska kompetenčního zákona působnost od čáry hranice dovnitř a je to hlavní silový prostředek. To znamená, že armáda, včetně aktivní zálohy, tam přichází především jako pomoc ministerstvu vnitra, ale jako hlavně ministerstvo vnitra. A ministerstvo vnitra nemá žádnou přísahu, která by umožnila vysílat spolupracující občany někam do zahraničí. Tím se splnil základní požadavek, že se jedná o organizaci vlasteneckou, která obhajuje národní zájmy a tak dále a tak dále. A to je zakotveno někde? Viděl jste někdy přísahu ministerstva vnitra nějakou, která by někomu určovala činnost? To by skládali tíhle ti lidi? No to by neskládali, protože není. No právě. No, dobře, ale v případě, že by něco... Ale ministerstvo vnitra nemůže být použito mimo, kromě některých speciálních misí, třeba potápěčů v Bosně, protože to nepatří z hlediska kompetenčního zákona k jeho povinnostem. No a jak teda by se vyřešil rozpor po tom, že každý člověk prostě v určitém věku a v zdravotních schopností a podobně, tak prostě samozřejmě je jaksi má branou povinnost, že jo, a vztahuje se na něho branný zákon. A tyhle ty lidi, protože jste sám řekl, že prostě není taková přísaha, není ten legislativní rámec, tak ty lidi se nevyvinují z té služby. Jak, na základě čeho oni by, jako ta iniciativa... Přesně na základě změny zákona, která by se v tom případě musela provést. No, tak to je naprosto logické, tak, to jsem uváděl. Ale ona se neprovedla, že jo. Ale může se provést. Není to vyloučeno, stejně se bavíme o organizaci, která ještě není ani registrovaná a vy už řešíte to, jestli půjdou policisté střílet někam na Ukrajinu. To je přece nesmysl. Musí se udělat základní krok, to znamená ale organizovat. Ale oni můžou jít střílet na Ukrajinu v dané chvíli? Nemůžou. Policisté ne, ale myslím ti příslušníci iniciativy jako takové, která by teď třeba nově vznikla, že oni to berou jako diametrálně třeba teďka odlišnou věc, že budeme v souladu teda s
ústavou, se státem prostě a tak dál. Dokonce budeme jakási součást státu. No ale v tom případě samozřejmě ta chlácholivá myšlenka, že budeme nasazeni prostě pro území jako republiky, je lichá, protože oni budou nasazeni tam, kde je budou potřebovat. To je omyl. Není. Vysvětlím vám rozdíl. Ministerstvo vnitra nepodléhá ministerstvu obrany. Jeho příslušníci, nechte mě domluvit, jeho příslušníci tudíž nejsou, přestože mají odvodní povinnost, nejsou povoláváni do armády ani jako zálohy. A to též by logicky připadalo na spolupracující ozbrojenou organizaci. By připadalo, ale nepřipadalo. Která ještě ani neexistuje a proto se to musí všechno právně vyřešit, což já neustále opakuji, taky jsem to ve svém návrhu napsal, že to může trvat klidně i 2 roky, než se to vyřeší, než se to prolobuje v parlamentu, než se teda setře ten nátěr, že se jedná o jakousi podezřelou partu podporující Kreml a tak dále. To všecko se musí zpracovat. A teprve na základě objektivní reality a politické vůle se může teda realizovat ten třetí bod ve vztahu k ministerstvu vnitra, čímž pádem by samozřejmě příslušníci této organizace byli vyvázáni z mobilizace ve prospěch armády. Já vím, no ale v tom případě to není nic novýho, protože to víceméně tady toto, tyhle ty věci, o kterých jste teď mluvil, tak ty prostě dlouhodobě byly pochopitelně v plánu. A protože jste neřešili? No, my jste ani řešili. Organizaci nezaregistrovali. Já vím, k tomu se nemusíme pořád vracet, to jsem už vysvětlil. Ale prostě já říkám, mým cílem bylo, a ten odchod nebyl útěk, jo, jak jste mě tady, mým cílem bylo, že zaprvé se to musí prostě ta organizace zlegalizovat třeba, no, nebo právě tou registrací, a o tom jsem fakt už to k tomu nebudu vracet. A v Lipníku, když jsme měli poslední vlastně nějaký shromáždění toho užšího, řekněme, velení, nebo prostě té části, která prostě měla do toho, co mluvit, tak se tam prostě jednoznačně nastavila ta forma prostě té nutné spolupráce nějakou formou s tím státem prostě na bázi toho, aby se prostě do legislativy časem, a proto to říkám, že to není nic novýho, aby se do legislativy prostě časem dostala nějaká formulace o tom, že třeba můžeme být tou zálohou 2 podle nového branného zákona, že jo, tam já přesně nevím, jak to je myšleno, protože je tam aktivní záloha a pak se mluví o nějaké záloze 2. No to jsou lidi mimo aktivní zálohu, ovšem to jsme přesně u toho ministerstva obrany a jeho přísahy na NATO. No právě. Takže vy jste to táhl do NATO. Netáhl právě. Já jsem, a to je to, proč vlastně hlavně mě tahle ta debata zajímala, protože když by to sklouzlo do téhle podoby, tak si myslím, že to je pro tu iniciativu nepřijatelný prostě. Kdežto, když by se řeklo, že záloha 2 bude například, by do toho mohla spadat iniciativa, ale za podmínek, že takový záložák ze zálohy číslo 2 nikdy neopustí území republiky, nikdy nemůže být nasazený proti vlastnímu obyvatelstvu jako represivní složka, nějaký kárný prapor, nebo jak to bývalo, že jo. No, ale tak to v případě přísahy pro NATO není možné, to je prostě mimo taková představa. No ale však to mě právě nerozumíte. Nahledě na to, že armáda má svoji aktivní zálohu. Oni mají tendenci nabrat několik tisíc aktivních záložáků, kteří budou pozdí. Samozřejmě logicky, protože nikomu se nechce bojovat na Ukrajinu za americkou smlouvu TTIP. Že? No, já říkám, já když čtu vaše články, tak mám pocit, že mluvíme stejnou řečí, ale toto mě právě překvapilo na tom, jakože vlastně teď jim bylo nabídnuto cosi, co jim nelze splnit, a to jsme si nakonec vysvětlili, že to je otázka. Co jsme si vysvětlili? Je to splnitelné? Samozřejmě. No. Co jsou 2 roky z hlediska historie a politiky? Jo, tak to může být. Já si myslím, že to je dnes. Za 2 roky budeme mít možná jinou vládu, jiné rozložení sil v parlamentu a může se stát, že parlament odhlasuje změnu zákona? To přece není nic nemožného a teď se pomalu chystá první kolo komunálních voleb, za chvíli budou další volby a je třeba, aby iniciativa hlavně nevzbuzovala u lidí strach, že je to nějaká banda. Vemte si, že nějaké divoké akce by nebyly správné a pokud se legalizuje, tak odpadne veškerá možnost výpadů z hlediska politiků, z hlediska médií, protože to jsou samozřejmě účelové výpady ze 2 důvodů. Za prvé, většina takzvaně demokratických politiků se bojí jakéhokoliv organizovaného občana, zvláště tedy vojensky organizované ozbrojeného, i kdyby měl svatořás a andělská křídla. Jasně. Za druhé je tady zájem lidí z ministerstva obrany, kteří s tou mají job, a to znamená, nejraději by nabrali do aktivních záloh ne 5 000 lidí, ale 100 000 lidí. Takže tady máme 2 základní protivníky. No, jo, tak to jsme zajedno. Já právě jako můj základní problém tkvěl v tom, že prostě té iniciativě
i když bych řekl, že by mě to nemuselo zajímat, ale prostě já třeba jsem samozřejmě neměl v plánu skončit jako ající sednout, založit ruce a tak dál. Čili jsem si říkal, že by byla veliká škoda, kdyby ten, kdo prostě opravdu má zájem na tom, aby prostě byl postavený do role obránce území republiky, prostě svého státu nebo vlasti, jako to je jedno, tak aby prostě narukoval do něčeho, co sežere prostě přísaha na to a nakonec bude prostě stejně na ruské frontě, že jo? To mě na tom jako vadilo. No jo? Proto ta moje idea to... prostě spolupráce s ministerstvem vnitra a s obranou republiky na základě kompetenčního zákona. Já si myslím, že prostě ten rok a rok až dva, jak jsme tady říkali, že co to je z pohledu politického, nic, to je pravda, ale jako já si myslím, že v dnešní době je to strašně moc. Jako... Dřív se to stihnout nedá, pokud se budete držet zákona. Ano, ano. Jestliže budete chtít vytvářet jakési ilegální ozbrojené organizace, tak dojde k zákonnému zrušení zákazu a někteří lidé můžou skončit i ve vězení. To je pravda. A já nechci, aby lidé, kteří jsou vlastenci a kteří mají zájem konat něco dobrého a bránit svoji vlast, bránit svoji rodiny, díky tomu, že se udělal nějaký si chybný politický kalkul nebo že převážili názory, které jsou nerealistické, se dostali do problémů, byli pronásledováni policií, honěni po soudech, vyhazováni z práce to a podobně. To můžeme naprosto souhlasit, jenom potřebuji, je to tady v té rovině, že já teď mluvím za iniciativu, která byla. Vy za to, co jste nabídl, ale víceméně jako já nemluvím za sebe, já mluvím prostě za všechny ty aktivní členy, kteří v té iniciativě byli a ti prostě status quo, který byl, tak oni ho tak prostě chtěli, tak ho prostě vyžadovali, tak ho akceptovali. Čili ta zodpovědnost byla prostě jako na úzkém třeba spektru lidí, nebo dá se říct, prostě ona byla hodně na mě, ale prostě to rozhodnutí bylo kolektivní skutečně. To nebylo jakoby, že já bych je nutil prostě nasazovat nějaký krk, jako proto, že já se nechci zaregistrovat, já chci být partizán a podobně. Já naopak prostě to nemám vůbec ve své povaze se takhle chovat, jo. Ale prostě ta situace bohužel byla taková. Ale opravdu, jako říkám, bylo prostě smyslem tomu dát nějaký... Prostě dá se říct, že to je velice ve shodě tady ta myšlenka. Jenom mě tam vadil ten rok až dva, protože jako skutečně jsem si vědom toho, že se toho nedá dosáhnout za den, že jo, ale prostě to překlenutí toho roku až dvou se mně zdá, že prostě v okamžiku, kdy se podá prst, aby nebyla chopena celá ruka, a že já si myslím totiž, že ten rok až dva může v té mezinárodně politické situaci v dnešní době znamenat hodně. To no, samozřejmě, jenomže na to... druhé straně, pokud zmůžu jenom opakovat, že pokud dojde k nějakým akcím mimo zákon, tak bude úžasná možnost tuto iniciativu zlikvidovat ze zákona, nacpat lidi do kriminálu, vystrašit je, vyházet je z práce. Což se částečně jo, samozřejmě... No a jsme u toho a tomu je třeba v první řadě zabránit. Chcete-li dosáhnout něčeho, tak musíte dosáhnout úspěchu. Ne předvádět akci, ale dosáhnout úspěchu, protože někde dělat akci a pak dostat nářez, to je k ničemu. Dobře, tak já bych měl ještě jeden dotaz, jestli můžu. Mě teda zneklidnila ještě jedna věc třeba právě z pohledu toho budoucího, protože já si skutečně myslím, a není to postavený na žádné teorii jako Bartoše nebo prostě národní demokracie nebo kohokoliv jiného. Já myslím, že pokud mě trochu znáte, tak víte, že já jsem se nikdy s žádnou politickou stranou nespojil. Prostě nejsem členem, nesympatizuju obzvlášť k nikomu, byli mi teda předestíráni národní demokrati, teď zase jsou v kurzu komunisti, že jsem přednášel na vratimovském semináři. Já jsem ochotný se spojit s každým a vzít si z něho to dobrý, prostě to, co dělá prostě pro dobro toho národa. To jsem ochoten si vzít z kohokoliv, ale nikomu jsem se neupsal, nejsem ničí ozbrojená pězda, nebudu a tak dál. Tak a mě trošku, pardon, ještě mě překvapilo, prostě proč třeba se té debaty tam účastnil i pan Lidinský, jako... Protože tam bydlí kousek a svezl mě autem. A navíc uvedl, že je tam jako pan Lidinský a celou dobu, co já jsem tam vysvětloval těm přítomným velitelům z hlavy tu svoji ideu, tak se pan Lidinský bavil s panem Holkupem, že měli společné velitele a někde spolu sloužili. No, on to se toho nevěřím. Vůbec, no věřit mi to nemusíte, no, ne, ale je to tak. Já vám to nevěřím, protože ty kluci, jak prostě oni mezi sebou diskutují a tak dál, tak prostě tam jednoznačně v té diskuzi bylo, no nedá se nic dělat. Bude to prostě muset souviset s Úsvitem NK, nebo co, ne, jo? Ne, ale já nejsem členem Úsvitu, pokud mě za něj považujete. Jako... Já jsem tam zopakoval jasně a napsal jsem mi do toho svého návrhu, že členem
organizace může být člen jakékoliv politické strany. Bez diskuze. Moment. No. Kromě těch, co tíhnou k extremismu a porušování zákonů, to je tam jasně v tom písemném návrhu uvedeno. Já předpokládám, že jste to dostali, když tvrdíte, že to neznáte. Ne, nemám, opravdu to nemám. No. Jo, a že organizace nebude napojena na žádnou politickou stranu, tak mi tady nepředhazujte to, že mě známej s někam svezl a bavil se tam 2 hodiny s panem Holkupem o tom, že někde měli společného velitele. On vůbec do té diskuze mezi mnou a vašimi veliteli nezasahoval. Já to nepředhazuju, já jenom cituju. Jako to je skutečně, to bylo ve vyjádření některých těch členů, dokonce i těch, kteří byli účastní té schůzky. Takže to mě jakoby na tom, protože, a teď jestli můžu, já bych trošku stočil ten rozhovor prostě na to téma, prostě, které jsem si myslel, že bude nástupnickou organizací. Já totiž jsem skutečně viděl tu iniciativu jako vyhořelou. Jo? To nebyl útěk, jak jste mě teď trošku jako předpojal prostě, že jsem od někud utekl. To bylo skutečně prostě pocit, že ta iniciativa vyhořela, že nemá dál prostě jaksi žádný potenciál, kromě toho jména, že to vidím jako skutečně největší majetek. A já jsem není prostě... registrované. To nevadí. To si může dneska zaregistrovat, kdo kvalifá, máte smůlu. Tak to je pravda. Ale jako já jsem skutečně jako měl za to, že prostě tady už není jaksi kam dál, protože jak jste správně řekl, někteří lidi se prostě začali bát prostě po neuvážených vyjádřeních některých a tak dál, protože porušili v podstatě hlavní zásadu, a to bylo mluvit pouze se svolením 3 lidí, kteří prostě měli právo na to, aby schválili výstup na venek. Jo, to věděl každý jeden, teda předpokládám, že každý jeden člen. Já jsem neznal jako do detailu nebo do posledního člověka v to všechny, kdo se k té iniciativě hlásili. Ale ti, kteří za to měli zodpovídat, to věděli 100%. Porušil to bohužel svým způsobem pan Holkup, že jo, tím, co řekl. Porušili to i další, kteří vystoupili, a to byla velká chyba. A důsledky, které to prostě přineslo, jsem považoval natolik závažný, že mě bylo jasný, že pod tíhou těchto argumentů, prostě, jestliže polovina iniciativy se bude bát, když to řeknu otevřeně, jo, bude se bát, ale bude se to bát přiznat, že se bojí, jo, a bude teda dělat navenek jako hrdinu a bude říkat prostě, no, my nemůžeme prostě tohleto udělat, protože to by třeba někdo mohl brát jako tak nebo tak, no tak samozřejmě ta iniciativa ztrácí potenciál a je konec, že jo. A já jsem se vás chtěl teďka i zeptat třeba jako teď vyloženě prostě dotazem, jestli by ten potenciál prostě, který měla ta iniciativa, nebylo opravdu lepší, a tak, jak nemáme právně podložený tohle a říkáte sám, že to bude trvat 1 až 2, já si myslím, že daleko účinnější forma prostě konání tady v tom směru je prostě ta domobrana. Co je domobrana? Domobrana je územní obrana. Domobranu. To je územní obrana prostě, když to řeknu tak jako úplně zjednodušeně, ať se nepouštíme. Domobrana není nikde definovaná v českém... To není no u nás ne, ale kdekoliv ve světě ano. No a to je přesně, tak když se odrazíme ze švýcarského modelu, tak já s ním nemám... Nemáme švýcarské zákony. Ne, říkám, když se odrazíme ze švýcarského modelu, tak já nemám problém začít prostě se bavit o něm a specifikovat to na území prostě českého státu. Já, jako... Specifikovat to můžete pouze v souladu s platnými právními předpisy neboli zákony a dalšími. To znamená, že pokud budete chtít zřídit ozbrojenou domobranu, budete ji muset mít schválenou v parlamentem na základě jakéhosi zákona. Ano, výsledek bude úplně stejný, možná, že to bude trvat ještě díl, nebude. Protože jako domobranu si definuje pan Bartoš. Ale to je jedno, zapomeňme na Bartoše. Používá označení domobrana. Ale ve Švýcarsku nestavil domobranu Bartoš. Já ve Švýcarsku rád... jsou úplně jiné zákony. Ve Švýcarsku mají lidé, kteří jsou už stabilně organizovaní v jednotkách záloh, mají zbraně vojenského typu doma, což u nás není a ani ideální nebude. Stav. Ale nebude, protože my nejsme ve Švýcarsku, my nemáme konfederaci, my nemáme kantony a hlavně my nemáme švýcarskou demokracii. Švýcarsko není v NATO. Tak. Švýcarsko není v Evropské unii. Tak, a teď tím je konec s jakoukoliv představou švýcarského systému. A můžu teď já? Jistě. Tak, já jsem říkal, že prostě, když bychom se odrazili od švýcarského modelu, tak je úplně jedno, jestli 1 až 2 věnujeme začlenění nějaké iniciativy, prostě, která podle mě v tom duchu, ve kterým vznikla, a co chtěla prostě řešit, je mrtvá prostě.
Tak proč se nevěnovat ten rok až dva tomu, abychom prostě dostali ten zákon do té podoby? Ptal jste se, v čem je rozdíl? Rozdíl je v tom, že prostě ta iniciativa má jakýsi územní členění, ale prostě ona nebyla určená pro obranu nějakého konkrétního teritoria a podobně. Ale domobranu já chápu tak, že prostě kterýkoliv, kterékoliv riziko, které nastane, jestli to bude blackout, jo, jestli to bude prostě, jestli to bude povodeň, když řeknu, jestli to bude prostě nezákonná migrace a s tím související nějaký rabování prostě a další věci, že jo, jestli to bude cokoliv, tak rozdíl je ten, že dneska to území prostě republiky o stavu armády vám nemusím vůbec nic vykládat, to můžete říct vy mně, o stavu policie je to prostě obdobná písnička a teď jde o to, že když prostě bude potřeba opravdu to území republiky jako brát celoplošně jako ohrožené, tak jako kdo ho bude bránit? Tady já si myslím, že ta... zákonem může bránit pouze policie a armáda. A ty zákony by bylo potřeba, to je pořád to, na čem se jaksi... Vy jste přece sám řekl, že ten proces by trval dva roky tady, než bychom dokázali z iniciativy udělat. Tak proč to dělat z iniciativy? V tom případě, proč pohřbíváte organizaci, kterou je třeba zaregistrovat a chcete vyrábět něco s jiným názvem, přitom jste před chvílí vykládal, že jediným majetkem je ten název vojáci v záloze, no, tak vy si odporujete na dvakrát. Ne, neodporuji. Já jsem měl původně tu ideu prostě tak, jak jsem vám to říkal, do toho odchodu jsem měl za to, že prostě touto cestou je potřeba jít a ten majetek té organizace prostě zachovat. S tím, že když nad tím prostě přemýšlím na základě toho, co se odehrálo za poslední dny nebo týdny, tak jako mně přijde efektivnější prostě opravdu to úsilí vynaložit směrem k té domobraně a říkám, zapomeňme už jednou provždy prostě na nějaký jména. Já teď se nezabývám jménama, já se zabývám tím, že prostě mě přijde. Já bych doplnil ještě jednu věc. Domobrana je ve všech státech, kde existuje, podřízena opět armádě. No to nevadí. A její příslušníci mohou být povoláni přímo do armády. Bum. Tady prostě... A jsme zase u přísahy na to. Dobře, ale když bychom mohli iniciativu tlačit pod křídla ministerstva vnitra, tak domobrana by mohla být od hranic dovnitř, že? No tak ale to prostě... jsme u těch záloh. Proč teda chcete měnit název a pohřbívat, říkáte, že organizace je mrtvá? Není mrtvá, těch lidí je tam plno. Dívejte, já vidím rozdíl v tom, když vytvoříme iniciativu, tak bude cílem, aspoň naším cílem to teda bylo, že my jsme samozřejmě chtěli bobtnat jako početně, ale bobtnat v tom smyslu, aby to nebyli jakože klikači na Facebooku, ale aby to byli prostě lidi, kteří se skutečně aktivně zapojí, budou na sobě, jak už jsem řekl, pracovat tělesně, odborně, prostě všelijak, prostě, aby skutečně byli použitelní prostě pro jakoukoliv situaci. Ale cílem té iniciativy, a myslím si, že to by se nezměnilo nějak výrazně, by bylo to, aby jak si žádá i ten systém státní prostě zálohy, aby prostě bylo 5 000, 10 000 a pak třeba 50 000 lidí a tak. U těch domobranců si myslím, že je to něco trochu jiného, že jo? A to si myslím, bude ještě složitější. Nebude. Protože tam si myslím, že u té domobrany, prostě když si vezmu průměrné 15 000 město, tak já si myslím, že na průměrný 15 000 město stačí prostě tímto způsobem prostě vychovat jádro třeba o počtu 20 lidí nebo já nevím, 20 lidí. Slyšel jste někdy o boji ve městě? Slyšel. A abyste udržel 15 000 město, tam budete potřeba 5 000 lidí. No, ano. A ne ale, 20. Ale teď jste zase nechal domluvit vy mě. Já jsem chtěl říct, že prostě jádro o počtu 20 lidí by postačovalo naprosto, aby to bylo prostě těch 20 lidí, kteří budou víceméně na úrovni toho člena té iniciativy. To znamená stálý člen, pořád jako cvičí, zdokonaluje se všechno. A pak samozřejmě, kdyby ta domobrana existovala oficiálně, tak prostě ti ostatní domobranci, to budou normální občani, kteří budou chodit do práce, prostě budou vědět, že mají, že v případě, že dostanou nějaký signál, tak prostě ví, kam přijdou, co si vezmou, co si na sebe oblečou a kam se dostaví. A pravidelně, tak jak tomu je v těch zemích, kde to funguje, tak prostě budou docházet na cvičení, prostě půjdou jednou za půl roku někde na týden prostě si zablbnout, prostě tam se naučí to, co se po nich chce a v okamžiku, kdy prostě dojde k nějakému incidentu, tak prostě to znamená to, že na jeden jednoduchý signál se shromáždí x lidí a že prostě ten agresor bude mít problém s každým domem, s každým městem, s každou stodolou, když to tak řeknu. Kdežto v okamžiku existence jakékoliv jiné struktury prostě tak, než se taková organizace zvedne a podobně, tak to bude trvat prostě dlouhý hodiny nebo dokonce dny nebo možná týdny, já nevím.
Kdežto v tom mně přijde, já si myslím, že vy to sám píšete v těch článcích velice hezky a já si myslím, že to do toho zapadá, prostě, že v podmínkách dnešní změněné geopolitické bezpečnostní situace, zejména v Evropě, to nás tlačí, že jo, pochopitelně, a bojím se, že brzy i u nás. Takže prostě já bych zapomněl úplně na starý principy, prostě když tady existovalo socialistický Československo, oba, já už teda malinko jenom, ale taky jsem zažil a jako vím, jak fungovala Československá lidová armáda, ještě jsem se ten systém učil, tak jsme věděli, že prostě ty jednotky tu jako taky byly, jenomže na to jejich zmobilizování, když tenkrát budu používat terminologii tehdejší, že jo, tak ty mobilizační střediska a tohleto všechno, to mělo čas, že jo, to my jsme se učili, že to bude trvat, že to je proces na půl roku třeba. Ale dneska si myslím, že je doba taková, že prostě my nemáme půl roku, že jo, my budeme někdy mít hodiny třeba. Znáte, jaké jsou časy mobilizace naší armády? No to nechci ani... To je, ano, ale to je aktivní profesionální armáda a vy si myslíte, že tady budete dělat minutovou mobilizaci, kde žijete? No ne, to jako já si to nemyslím, já jsem o tom přesvědčen. No to jako to jsou ovšem větší chiméry, než to, co jsem slyšel na začátku. Ne, nejsou. Jo, to je, já jsem toho názoru, že v první řadě je třeba využít to, co je hotovo, a ne začínat znova od úplného začátku, řešit zase stejné problémy, zase filtrovat lidi, zase řešit nějaké další případné registrace, budou tahanice ještě politické. To, co navrhujete, bude vytvoří úplně stejné politické problémy, ne-li horší. Takže podle mého názoru tady budeme mít aktivní zálohy armády, pak tady budeme mít ČS vojáky v záloze, kteří tady nějakým způsobem přežijou, pak tady bude domobrana pana Obrtela, pak tady bude domobrana pana Bartoše, pak tady bude domobrana nějakého studenta, který zakládá v Praze. V podstatě každé kotěhůlky budou mít vlastní domobranu, kterou si budou asi sami organizovat a vyzbrojovat. To je prostě kočičárna neuvěřitelného způsobu. Já jsem navrhl v té třetí části, ke které jsme se vůbec nedostali, že by jednotky vojáků v záloze nebo ČS vojáků v záloze spadaly pod vnitro a to by zajišťovalo samozřejmě v souladu s platnými zákony, které bude třeba navrhnout, prolobovat, zrealizovat i výcvik, dislokaci i s tím, že by se vytvořily takzvané jednotky vnitřní stráže, které by hlídaly strategické objekty a hranice, čímž by se zároveň vytvořilo i několik tisíc pracovních míst, což by byla daleko lepší investice, než to cpát do nějakých imigrantů, kteří stejně tady přijdou, užijou si a zmizí. Takže to je celkový a finální můj návrh. Konečně jsem byl schopen doříct. Ale jo, my jsme to skoro dořekli předtím. Já to chápu tady toto. A jako já bych to dokonce... Pakliže to bude skutečně vyviněno jako z nějakých politických půtek a tak dále, jako že to nebude věc ani pana Lidinského, ani Národní demokracie, ani kohokoliv jiného, tak jako to má hlavu patu. Ale já jenom chci říct, že v nových zdrojových podmínkách se mně zdá prostě ten model té domobrany jako efektivnější. A když zatím nic neexistuje, protože ta iniciativa, ono už se o ní nedá mluvit ani teď, jako, protože polovina lidí z ní vlastně odešla. Že jo? S tím mým odchodem vlastně jako polovina těch rod nebo jednotek prostě je mimo. A zůstali kde prostě... Kde jsou? Autonomně, když to řeknu. No. Dobře, to neznamená, že se nemohou znova vzkřísit a zapojit. Já vám to řeknu tak, až se skutečně dopodrobna, až byste se dopodrobna seznámil s tím vlastně, jaký je stav v podstatě těch přeživších jednotek, tak uvidíte, že třeba mám trochu pravdu. Jako, jo. Já se o tom nepřu. Celá organizace je v krizi, je mimochodem v krizi, protože odešel velitel a rozpadl se štáb. No, protože prvním úkolem každého velitele už v době starověku bylo starat se v první řadě o svoje vojáky. No, tak hotovo. To s váma souhlasím a taky jsem to tak v roli velitele jako velitele s velkým V vždycky dělal, že jo. Tak měl jsem svěřené jednotky mimo území republiky a tímto způsobem jsem se o ně staral, ale já se vracím k tomu, co jsem řekl na začátku, jako tady to slovo velitel musíme brát jakoby hodně s rezervou,
Spíš je to ten, kdo jde z kůží na trh prostě vzhledem k tomu, o čem si tady celou dobu povídáme, že jo, tak to je víc je to tato role, než ta velitelská. Ne, jako... řekněme to takhle, vám se líbilo být tváří organizace, ale ne zodpovědnost, když no, to řekneme přesně. To vůbec přesně. Ne, to vůbec takže ne. Takže jakmile vyplynuly problémy, ne, tak jste to... zmizel a organizace ne. Starej se o sebe. Pane kolere, ta organizace má problémy, to konec konců, no nemůžu se vlastně, ale to konec konců ví každý, kdo s ní přišel do styku a to byste mě teda naštval s tímhletím stanoviskem totálně, protože jako takto, já s tím mám problémy od 2. května denně. To vám můžu slíbit. A proč je máte, když jste odešel? Teď už vás to přece nemusí vůbec zajímat a vymyslel jste si novou organizaci. No jistě, ale já chci říct, že od 2. května nebylo dne, abych si prostě, když jsem vstal ráno, abych si prostě nevzpomněl na československý vojáky v záloze, co nemám hotový, kde mám ještě hafol mailu, kde co potřebuju zařídit, poslat a tak dál. Tím chci říct, že prostě to není, že tváří. Já... seru na všechny tváře, říkám na kameru otevřeně prostě. Nechci být politikem, nechci se profilovat v nějaké prostě na nějaké politické scéně a znovu opakuju, seru na jakoukoliv profilaci navenek. Já to tady říkám otevřeně. Tak já... jsme se dostali na tu správnou úroveň. Tak, já na to si nehraju, nikdy jsem si na to nehrál a hrát si na to nebudu. Kdysi jsem do nějakého článku, teď naposledy jsem dokonce napsal, že prostě nehodlám utrácet jakoby nejlepší léta lékaře prostě v politice. Nechci, děkuju. Ale takže tím jenom reaguju na to, že tvář a když přijdou problémy, tak zdrhnout ne, to ne, opravdu ne. Já jsem to skutečně viděl tak, že prostě další plýtvání časem je neekonomické, neefektivní prostě. Jo, protože ta iniciativa se dostala, ano, beru svůj podíl viny na tom, jakkoliv prostě, jak říkám znovu, musel jsem zvažovat 1500 věcí, tak svůj podíl viny na tom bez pochyby mám, ale v té chvíli, kdy jsem tu funkci položil, tak jsem ji položil proto, protože jsem si uvědomil, že ta organizace je fyzicky mrtvá, protože proto už jsme to řekli. Jo? No nevím, já jsem se setkal s lidmi, kteří rozhodně mrtvě nevypadali. No počkejte chvilku. Jako samozřejmě, když dostanou nějaký to jiné zastřešení, které je nepřivede na tu ruskou frontu, tak to má smysl, to jo. Ale znovu říkám, já bych dneska viděl prostě, a to můžou být klidně i ti sami lidi, ale prostě skutečně mě přijde lepší z mnoha důvodů, jako třeba když už něco měnit a když už do něčeho opět investovat čas, opět energii, prostě opět se jako snažit o změnu zákonu, o kontakt s politiky. Zatím jste se tak žádnou nesnažil. No to nevadí, tak ale... Tak neříkejte opět. No tak to... Tak opět s tím mít starosti, ať to shrnu pod jednu prostě jaksi zastřešující frázi, tak jako bych se věnoval spíš teda skutečně tomu modelu domobraneckému. Takže nová organizace pana Obrtela, až někde zase něco zavibruje, tak pan Obrtel zase uteče a vymyslí si organizaci Národní garda. Právě to je na tomto kouzelný, že u té domobrany prostě se svým způsobem nežádá jako ten nějaký vertikální model, že jo, tak jak třeba tady u iniciativy, protože on stejně nebyl naplňovaný. Znovu říkám, tady to je, když bude mít Český svaz chovatelů drobného zvířectva svého předsedu, tak je na tom králíci líp. Králíci neohrožují politický systém. Já vím, ale ten předseda je na tom líp, než velitel československých vojáků v záloze. Právě protože králík se příliš nevyjadřuje prostě k problémům prostě všeho druhu. V okamžiku, kdy ten člověk, každý jeden, pochopí svoji roli v té organizaci, tak je vyhráno, protože to jsem jim teďka nakonec ještě vlastně psal jako poslední stanovisko, který, protože mě nějak prostě aktivně něco poslali, tak já jsem na to tak odpovídal, že jsem říkal prostě, že jeden z důvodů, proč to nemohlo prostě fungovat, je to, že si neuvědomili, že v rámci té hierarchie prostě má každý svoje místo v tvaru. Prostě to jako bohužel... To i v takové organizaci neexistující, nezaregistrované prostě a podobně, tak tohle pokud chtěli, aby to fungovalo, muselo platit, protože ten člověk nemohl prostě z pozice střelce jako hodnotit strategickou prostě pozici iniciativy a dokonce se k tomu vyjádřit do médií. Že jo? To je... Takže to byl takový prostě jeden z největších problémů a na tom si myslím, že to ztroskotalo i
po té stránce, o které no, jsme teď myslím, mluvili. Já myslím, že to no. ztroskotává i jinde, že jo. Já to určitě, teda no. zmíním ještě jednu věc, i když teda už nejste členem a neustále teda se snažíte ovlivňovat tuto organizaci, již nejste členem, jak jste sám řekl, snažíte se ji transformovat do nějakého jiného svého nápadu. V tom případě jako nechápu, proč zvete členy na jakousi proruskou demonstraci a vyzýváte, aby tam mávali, přinesli si ruské vlajky. Já myslím, nevím. Že to je, no, mě jste tam zval dokonce taky. No však vás jako člověka, jako já, kterýhokoliv takže člověka... já jsem udiven, že mluvíte o tom ne teda politické zaměření, ne Rusko a na druhé straně tedy sbíráte síly pro nějakou demonstraci a mávání ruskými vlajkami, což opět povede k tomu, že tato iniciativa bude označena přesně, jak jste říkal, jako Putinovi agenti. To je podle mě ale opravdu to jste, špatnost. Ale to jste úplně vedle. Já jsem nikoho nezval za iniciativu. To je jako... zajímavé, že na Facebooku to koluje i mezi lidmi z vaší iniciativy. No tak protože si to našli. No tak jako... vidíte, tak se netvařte, no, že to není vaše akce, ale já a že nikoho nezvete. No je to moje akce. Zvete na demonstraci s ruskými vlajkami. No a víte proč? No proč? No protože nesouhlasím s tím, aby prostě po školách chodil člověk v tísni a vykládal, že největším nepřítelem tohohle státu je Rusko. A to já s tím souhlasím, člověk tísně je známý jako organizace řízená zcela odinut, ovšem touto demonstrací, pokud se jí zúčastní organizovaně, příslušníci iniciativy z nich uděláte mezi politiky a médii ruské agenty. Chtělo by to občas také, než se takováto akce pořádá a vymýšlí přemýšlet, jaký bude zpětný dopad. Já můžu pořádat, co chci, že jo, já jako občan, teď... jsme to řekli, já od 24. nejsem prostě velitelem iniciativy, veřejně se to prostě deklarovalo tady ta věc. Jestli tam půjde člověk X, Y, Z z iniciativy, je naprosto jeho věc. Jestli tam bude pobíhat s označením iniciativy, bude to další jeho problém. Munice, ne, bude to jeho munice problém. Proti iniciativě. Ale s tím já nemůžu nic dělat. Jako. V tom případě byste ale měl na tuto možnost upozornit. Já? Tak vy, když je oslovujete, tak byste je měl taky upozornit, jaké vznikají pro iniciativu rizika. Já je neoslovuju, já vám znovu říkám, já je neoslovuju. Vy tady mluvíte o nebezpečí, že někdo bude tady pracovat v iniciativě pro Úsvit a sám je taháte do pozice, že tady budou označeni za Putinovy agenty. Já je neoslovuju. Já prostě, jestli tam někdo přijde s hákovým křížem, když to řeknu, tak mě to bude velmi mrzet. To bude pan Krejča spol, že? No, to doufám, že ne. Ale jako... člen vašeho štábu. To mě může mrzet opravdu jako nějakým způsobem, ale já s tím nic víc neudělám. Stejně tak, když přijde s označením iniciativy, tak přijde, ale co já s tím nadělám? Nevyzval jsem je, neorganizoval jsem je, žádný rozkaz k tomu nedostali, žádný pokyn, prostě nic. To je jako jestli si člověk X stáhl prostě událost a líbí se mu a chce tam přijít, tak ať přijde. A když si k tomu vezme ruskou vlajku, mě to nevadí, protože na tak této... Tak vám už ne, vy za ní se zodpovídáte. Vy jste včas zmizel, můžete vesele ničit. Jo, jako tady... Pro vás je nakonec výhodné iniciativu rozbít, abyste získal ovečky pro domobranu, později pro Národní gardu a jak to nazveme potom? A o co Obrtelovi prapory. Jako? No mně se nelíbí to, že vytváříte prostor pro útoky na iniciativu. Já? Ano, tím, že zvete na tuto proruskou demonstraci. Já je nezvu. Já znovu po šestý říkám, že je nezvu. Já nevím, jak jste na to přišel vůbec. Já skutečně nemám důvod je zvát a prostě jelikož na tom přiblblým Facebooku prostě zřejmě mám někoho, a já to ani nevím, jo. Možná tam mám někoho v přátelích takzvaných, to slovo taky nemám rád v souvislosti s Facebookem, ale prostě jestli je tam mám v přátelích, tak logicky se mu ta akce zobrazí. A on jako občan se rozhodne, jestli půjde nebo nepůjde. Stejně jako paní Pěnkavová nebo jiná. Jenom, že paní Pěnkavová asi nebude členkou iniciativy a nestane se cílem útoku ze strany jak tedy médií, tak politiku, ale především státní správy. Tomu já nemůžu zabránit. V tom případě byste ale měl na svém Facebooku všechny oslovit, že jsou i takováto rizika. No rizika nese každý sám za ne, sebe. Když se takhle projevujete, tak byste měl jednat férově a čestně a říct lidem z iniciativy, že pokud budou pobíhat po Praze s ruskými vlajkami, tak si kopou hrob. Ale já jim nemůžu nic říct. Jak byste jim to neřekl? Říct ten, kdo je, já nevím, jestli mají dneska někoho... Kdo organizuje vůbec tu demonstraci, vy? No tak v podstatě jsme trojice organizátorů, osob. To není žádná politika, v tom není žádná politika, to není žádná strana. Prosazovat ruské zájmy podle vás není politika? My neprosazujeme ruské zájmy. Jestliže někdo pobíhá s cizími vlajkami, tak jako symbol, prezentuje to... zájmy tohoto státu.
pochopím to u pana Vyvadila, který tady má jakési jméno jako šéf jakési proruské skupiny oficiální. Říct, já klidně půjdu s americkou vlajkou, když ucítím, že prostě, že americká ambasáda... Ale to je přece to tež. No však jo. Vy byste měl běhat na nejvíc českou vlajku a cizí vlajky nechat doma. Proč? To už jsme tady měli dost za posledních x desítek, možná i stovek let. Běhalo se tu s rakouskou vlajkou, s francouzskou, s nacistickou, se sovětskou. Teď se tady bude běhat s americkou, s ruskou. Já si myslím, že bychom se měli hlavně starat o svoje vlajky a svoje zájmy a ne tady vytvářet problémy. To není vytváření problému. Já mám pocit, že vy jste teď jako sklouzl záměrně na nějakou notu. Jako to, potřebujete jako mě nějak jako zdiskreditovat nebo něco? Na co? No tak proč to tady řešíme? Mně vadí prostě to, že vy organizujete demonstraci, která má jednoznačně politický a mezinárodně politický charakter. Ale já to vidím jako správný. A když tam přijdou lidé z iniciativy ČS vojáci v záloze, tak se to obrátí proti ním a vám je to jedno, protože vy jste mimo a řeknete, já nic, to si udělali ty z té iniciativy. Jako, pro boha, když tam půjdu jako příslušník iniciativy a tady si nalepím takový obrovský znak té iniciativy, tak asi tím chci něco sdělit, já nevím. Ano, ale v tom případě tam nejste za sebe, ale za tu iniciativu. Já? Ano. Já ne. Já jsem tam za sebe. Jestliže si nalepíte ten znak, tak zaručeně ano. Vy třeba. Já ne, jako, já tam nepůjdu. No, tak kdo tam přijde s tím znakem, tak asi chce něco sdělit, ale to je jeho rozhodnutí. Já mu to nemůžu ani zakázat a já v žádným případě jsem to nedopustil. Jenomže vy jste organizátor a vy se tady oháníte svými zásluhami. Řečnil jste tady na začátku půl hodiny bez přestávky, jak jste to skvěle vedl. A teďko v podstatě vytváříte situaci, kdy ty lidi začnete tahat do problémů. Tak já nevím, budem nějak konstruktivně ještě ne, pokračovat. Ne, bavíme se stále o jedné věci. No ne, to není už o jedné, to už jsme to jako... To je stále jedno a to tež. Ne. Takzvaně nepolitická iniciativa, její bývalý šéf s politickými požadavky, který umožňuje protiakci ze strany státní správy, médií a politiků. A co tady na to může... Tady je problém ten, že prostě jistá... Kdybyste si to třeba, když už o tom teda jste se rozhodl tady mluvit, mohli jsme to úplně pominout, to téma, ale vy jste ho otevřel, tak jste si mohl přečíst na těch stránkách, na té výzvě, na tu akci, že tam je psáno, cituji, tuto akci nepořádá žádná politická strana ani jiný subjekt, prostě proto jste-li příslušníky takových stran a hnutí, zanechte veškeré jejich symboly doma, to je to, co mě podsouváte, tak, že jsem jim to měl říct, a to tam je. Tam je to vysloveně napsané, přečtěte si to ve druhém odstavci, jste-li příslušníky takových politických stran a hnutí, zanechte veškeré takové jejich symboly doma, prostě na tuto akci nepatří. Tady jdeme vyjádřit prostě podporu tomu, aby prostě zpravodajství a všechno, co se lidem prostě předkládá, bylo objektivní, nikoliv, aby člověk v tísni šel na střední školu prostě lidem vykládat, že největším problémem tady démon, Rusko prostě a tak dál. Já to považuji za správný, tu akci, já si nemůžu pomoct. Já ji považuji za správnou obecně, špatně obecně. Označenou. Ne, dobře je označená. Je špatně označená, protože by to měla být akce proti korektním informacím médií, nikoliv na podporu Ruska a s nabídkou, že si mají lidé přinést ruské vlajky, jak tam je uvedeno. No, protože musí a za druhé, podpořit. Jestliže tedy stále nějakým způsobem se, byť teda neoficiálně stavíte do pozice šéfa vojáků v záloze, tak byste zvláště měl upozornit, aby si nevytvořili problémy. Tak já jsem je v podstatě upozornil, jak jsem vám teď tady řekl, no ne, tak dočte, tak víte co, tak znovu a už naposled, už se o tom odmítám bavit. Prostě člověk si zjistil, že taková akce je, já jsem ho nezval, jo, ani vojáka, ani nikoho jiného. Takže zjistil si, že je nějaká akce, když si to zjistil, musí si přečíst, o čem ta akce je. Je to proto, aby se nešířila protiruská propaganda prostě cíleně ve školách prostě a tak dále. Podívá se na druhý odstavec a je tam. Jste-li příslušníky nějakých politických stran a hnutí, není to o tom, nechte symboly doma. Takže ten člověk tam má jasně napsáno, že má prostě přijít, nechat symboly doma. Jestli si vezme ruskou vlajku, je to jeho problém jako. Ano, ale tím pádem jste přesně jinde, než byste měli být. No tak dobře, tak z určitého úhlu pohledu to tak může být, ale mně to tak nepřipadá. Z právního hlediska to tak je. Vy v tom případě se nezabýváte otázkou korektnosti našich médií a politiků, ale otázkou podpory cizí velmoci.
Když to tak chcete vidět, jako já to tak... já to tak nechci vidět, ale ona to tak uvidí, Česká televize, to je cíl, Britské jako... listy, Echo 24, záplava to... politiků, redaktorů, všichni se k tomu vyřeční a jestli tam bude jediný nešťastník, který bude mít na sobě označení ČS vojáků v záloze, tak z toho udělají akci Putinových agentů. Dobře, tak v tom případě prostě musí ten člověk jako říct, proč, jako musí zdůvodnit tomu, kdo, komu to zdůvodňovat bude, proč tak šel jako označený, že jo. Jestli to byla oficiálně, my třeba do té doby, než jsem odešel, tak jsme se na každé jednotlivé akci, kterou podpoříme, prostě bavili na úrovni toho úzkého kolektivu. Jako teď 17. listopad, že jo. Původně, jenom, že to byla výborná akce. Původně mělo, jako do, myslíte to vážně? Nebo? Ano, myslím to naprosto vážně, to byla výborná akce, která měla úroveň a která byla početná, která měla podporu lidí bez ohledu na zuřivost médií a některých politiků, kteří to nebyli schopni přežít. A byla to akce, která rozhodně kladným způsobem zviditelnila ČS vojáky v záloze. Já jsem se tam poprvé s některými z nich potkal a byl jsem opravdu potěšen, že to je úplně něco jiného, než o nich šíří média. No vidíte, a přesto to nakonec vedlo, jako to byl jeden z faktorů, který vedl k tomu rozpadu. No. Tahle ta akce, bohužel. Nevidím žádný důvod, proč by měla vést k rozpadu. To je akce, na kterou mohou být hrdí. No, ale, ne, ale oni, jako my jsme byli hrdí. Dokonce, když bych vám dal přečíst posledních pár článků po 17. listopadu, tak skutečně drtivá většina těch, co se opravdu zúčastnili, což ti, co pak psali na maily prostě takový ty opačná stanoviska, s tím zásahem urny, to byla prostě taková perlička, jako bych řekl, na úvod, že jo? Nebo teda urny, prostě za kuklenců, když to tak řeknu, ale... Myslíte, jak se dělaly ty kontroly a prohlídky? No, to bylo v pořádku v souladu s zákonem. Však já si nestěžuji, já musím říct, že i to z mého pohledu... A policisté se chovali velmi korektně, třeba Roda, ty zaslouží plnou pochvalu. To jsme taky napsali, jako to, za to jsem dokonce veliteli poděkoval tam, že prostě to dopadlo, jak to dopadlo. Já jsem si původně myslel, že cílem toho je něco úplně jiného. Pak jsme se přesvědčili, že prostě konali, co museli konat, takže myslím si, že v klidu jsme to všechno zvládli a tak dál. Tu akci jsme tam odprezentovali a po té akci si myslím, že všichni, kdo se jí zúčastnili, byli na to, nechci právě hrdí, ale byli spokojeni. Jako jo. Dokonce jeden člen vlastně jihočeského toho územního uskupení, že jo, tak ten vyjádřil v podstatě i takovou myšlenku, že je na to hrdý, skutečně, jak říkáte. No. Takže jako jo, to bylo dobrý. Ale paradoxně říkám, že vzhledem k tomu, co následovalo, ta mediální kampaň prostě a tak dál, která se samozřejmě nás dotkla, bych řekl podstatně, protože pochodovým tvarem odešli prostě z akce, že jo, takhle pochodovali lidové milice, jen si na to vzpomeňte. A už ten samotný fakt, že si na to někdo vzpomene, že takhle pochodovali lidové milice, už je alarmující. Takže kluci to prostě jako těžce nesli po vystoupení Martina Holkupa v Reportérech, že jo, teď jako další pecka, že jsme lidové milice, ale já jsem to třeba přes srdce přenášel toto snadno. Já dokonce, jak se neobratně vyjádřil jako dotyčný člověk v Reportérech, tak samozřejmě to bylo nešťastný, protože pochopitelně to posunulo názorově tu věc úplně někam jinam. Byť původní jako citát Ernsta Hemingwaye, za kterými jsme se víceméně jen schovali, že jo, tak si myslím, že tomu není co vyčíst. To je skutečně myšlenka, která má hluboká myšlenka, ale samozřejmě zprezentovaná takhle blbě, když to řeknu, už zní jinak, že jo. Ano, ten základ byl dobrý, bohužel to bylo, řekněme, ne zcela ideálním způsobem podané a navíc je to zneužito opět, jo. Ale tady... A zneužit to bude všechno. Samozřejmě, ale proti tomu je třeba pracovat a nedá se to vyřešit den ze dne. Jinak já stále věřím, že ta iniciativa je životaschopná, protože jsou tam životaschopní lidé. To je můj názor na věc. Každý sám za sebe. Ale chci říct to, že když máte prostě
narážím na to, k čemu bych právě rád došel, že vy jste teď té iniciativě dal nějaký návrh. Mně nevadí, jako já jsem od té iniciativy odešel, mám proto prostě svoje důvody, pokud je tady budeme ještě třeba nějak řešit, klidně je řeknu, ale prostě odešel jsem od ní, protože, a víte, proč jsem od ní odešel? Protože už dál ten rozpor, který tam prostě existoval v těch věcech, o kterých se už asi půl hodiny tady bavíme, tak já jsem si to vyhodnotil osobně, toho 24. listopadu, nebo když jsem, já ten datum přesně popravdě ani nevím, teďka momentálně bylo to krátce po tom 17. listopadu, tak když jsem tam uviděl ten rozpor, vlastně ten názorový, tu platformu vlastně, která se totálně rozdělila, i uvnitř té organizace spousta problémů vznikla vlastně zcela nečekaně a já si myslím, že pro mě nečekaně, jinak cíleně, že tam prostě byli, že ta organizace byla infiltrovaná už do jisté míry prostě někým, kdo jako prostě měl názor jiný a nejslabší jedinci samozřejmě podlehli a když jsem viděl jako tady tu rozdílnost názorovou, tak už prostě jsem toto riziko, o kterém mluvíme už půl hodiny, už nechtěl dál podstupovat. To bylo jako, protože jsem si říkal, že ta efektivita toho procesu už je v háji. Jakože člověk musí jít z kůží na trh, to já beru. Jo? Já jsem na to byl víceméně celou dobu nastavený, připravený a tak dál, ale v okamžiku, kdy už ta rizika výrazně přesáhla prostě tu efektivitu té organizace, tak jsem si říkal, že to už je hazard. No a už je to opravdu ten žák páté třídy, tam už bych s váma souhlasil. Jako do té doby jsem pořád jako doufal, že prostě dojdeme skutečně k nějaké té názorové platformě takové, kterou budeme moct prohlásit oficiálně za cíl, najdeme k němu cestu, zaregistrujeme se a bude to prostě nějaká normální fungující organizace, která bude mít, já teda politické cíle nemám moc rád, ale ono to jinak není, no, prostě. Takže ten můj odchod byl vlastně, dá se říct, z důvodu těch, o kterých se tady bavíme celou dobu, no, ale přestal jsem to považovat za efektivní, už prostě to členství. No, každopádně jste odešel v situaci, kdy iniciativa byla v problémech, což by velitel dělat neměl. To je první věc. Druhá věc. Nebo jestliže měl jako, naopak, kdy... Ne, vy jste převzal velení, do kterého vás delegovali vaši lidé, kteří ve vás měli důvěru. Ve chvíli, kdy došlo k problému, vy jste se sebral, utekl, vykašlal jste se na ně a to oni jsou v tom vlastně. Teď sami. A tady teďko půl hodiny řečníte o iniciativě, kterou jste opustil. No. To je první věc. Takže otázka je, proč tady vůbec jste, čím se oháníte, jako tak. Je to krásné vzpomínat na minulost, ale bohužel my bychom se měli bavit hlavně o budoucnosti. Tak a já právě se chci bavit o té budoucnosti a to, my jsme zabředli tady do té debaty, protože vy jste mě... Tak vy jste se tu pěkně pochválil zatím, no, to byla paráda, no, ale jako ty výsledky jsou takové, že jste se pochválil, nakonec jste utekli od toho, co jste udělal dobře. Vy jste mi tu předestřel prostě fůru věcí, které jako od nějaké bandy a nezaregistrovaný, tak já jsem na to musel nějak reagovat. Ale vlastně mě hlavně a zejména jde o to, jakoby co bude dál, protože pokud by ta iniciativa fungovat chtěla jako dál, tak já mám obavy z jedné věci a to by byl asi dotaz na vás, že to, co jste jim vlastně nabídl těm klukům, tak já jako nebudu vůbec jako řešit a podobně, to je prostě pokud by to mělo dál jakoby ten charakter... Domobranecký, jako to znamená... Ne, domobranu organizuje pan Bartoš, já jsem už žádné domobraně nikde nepsal. No ale právě to je ten problém, že já si myslím, že aby ten člověk, který vstoupí do československých vojáků v záloze, pakliže se tak budou dál jmenovat a bude to prostě organizace, o které si ty lidi dneska něco myslí, jak jste říkal, že to znají jako organizovanou a tak dál, tak aby tam nevstupovali prostě s tím nadšením, že vstupují do té staré organizace československých vojáků v záloze, protože mě by zajímalo, že když jste těm klukům nabídl, že by prostě fungovali jakoby oficiálně v rámci systému, že by byli vystrojeni, že by prostě mohli cvičit, že by dokonce byli dotovaní nějak finančně a podobně, tak jak tohle se dá docílit prostě, když je to organizace jakoby nechtěná? Že ty lidi, co tam nalezou... Protože došlo k velkým změnám. No to já vím třeba. Tak návrhu... Můj návrh v podstatě se skládá ze tří základních bodů. První je každopádně registrace. Aby se dostala organizace nebo iniciativa, jak to nazveme, do jakéhosi právního postavení. Ano, souhlas, to nemusíme řešit. No to musíme řešit, protože se to ještě nestalo. Dobře, ale to je jako problém, který se měl řešit už dávno. No, bohužel se nevyřešil. A já proti němu vůbec nic nemám. Tak, já za druhé, to přál, no. Je to otázka systémovosti organizace. To znamená, že tam se musí
Celý ten můj návrh, který mimochodem není úplný, byl dělaný narychlo, všichni ho dostali k přečtení. Já jsem vyloženě požádal, aby vznesli námitky, návrhy, cokoliv, protože já nevelím, já jsem člověk zvenku. Delegoval jsem to přes pana Holkupa, který stále je veden jako osoba, která zodpovídá za kontakty směrem ven. Jeho organizace je uváděná na webových stránkách, je tam jeho kontakt. Přes něj to šlo dál. Já jsem měl možnost kontaktovat několik dalších lidí, hlavně velitelů. Těm jsem jasně řekl, že mě nejde o to, abych někoho někam tlačil. Vysvětlili jsme si, že členem organizace by měl být do budoucna člen jakékoliv politické strany, kromě různých extremistů, teroristů a podobně. A co se týče té organizace, tak v podstatě může být zachována. Je tam řada návrhů, které jste asi četl, s tím, že je třeba především udělat pořádek a nelze vyloučit, já vám to klidně pošlu, i když teda to bylo určeno jenom pro členy, ale faktem je, že tam se musí udělat pořádek a lze předpokládat, že někteří lidé odejdou, kteří prostě to budou chtít hrát na poli jakémsi mimo zákon. To už protože stalo, jako pole to mimo, už, já vím, pan Krejča byl dokonce vyloučen pro své názory. Ne, to jsem nemyslel teď. Doplnil bych, že to je první krok, druhý krok je systém a jenom toto je podle mě otázka na rok až dva. To nebude legrace, tam bude třeba právní podpora a tak dále. A potom, nechte mě domluvit. Já vás nechám, že by mě zajímal ten systém. Já bych udělal ještě ten třetí bod, na který jste se ptal předtím. Takže třetí bod, pokud budeme mít organizaci, která je vojensky organizovaná, případně částečně vyzbrojená, bude kontrolovaná státní správou v souladu se zákonem, tak jsou zde v podstatě dvě možnosti, kde by mohla se státem spolupracovat. Což je armáda ČR a policie ČR, neboli teda spolupráce s rezortem obrany a s rezortem vnitra. Vzhledem k tomu, že ministerstvo obrany má vlastní aktivní zálohu, tak v podstatě se dostáváme do problému. Kromě toho, u té aktivní zálohy vyvstává jeden základní problém. To znamená nová přísaha, která bude časem určitě protlačena, tuto aktivní zálohu dostane do pozice, že může být vyslána v podstatě kamkoliv, kde zavelí NATO. Což znamená, že bude plnit americké zájmy někde na Ukrajině, v Pobaltí, nebo já nevím, kde všude. A to bude plnit i ta iniciativa právě. Vydržte. To je... Doplnil bych, že ministerstvo vnitra, na které bych tuto iniciativu orientoval, což bylo v návrhu, má z hlediska kompetenčního zákona působnost od čáry hranice dovnitř a je to hlavní silový prostředek. To znamená, že armáda, včetně aktivní zálohy, tam přichází především jako pomoc ministerstvu vnitra, ale jako hlavně ministerstvo vnitra. A ministerstvo vnitra nemá žádnou přísahu, která by umožnila vysílat spolupracující občany někam do zahraničí. Tím se splnil základní požadavek, že se jedná o organizaci vlasteneckou, která obhajuje národní zájmy a tak dále a tak dále. A to je zakotveno někde? Viděl jste někdy přísahu ministerstva vnitra nějakou, která by někomu určovala činnost? To by skládali tíhleti lidi? No to by neskládali, protože není. No právě. Dobře, ale v případě, že by něco... Ale ministerstvo vnitra nemůže být použito mimo, kromě některých speciálních misí, třeba potápěčů v Bosně, protože to nepatří z hlediska kompetenčního zákona k jeho povinnostem. No a jak teda by se vyřešil rozpor po tom, že každý člověk prostě v určitém věku a v zdravotních schopností a podobně, tak prostě samozřejmě je jaksi má branou povinnost, že jo, a vztahuje se na něho branný zákon. A tyhle ty lidi, protože jste sám řekl, že prostě není taková přísaha, není ten legislativní rámec, tak ty lidi se nevyvinují z té služby. Jak, na základě čeho oni by... Jako ta iniciativa... Přesně na základě změny zákona, která by se v tom případě musela provést. No, tak to je naprosto logické, to jsem uváděl. Ale ona se neprovedla, že jo? Ale může se provést. Není to vyloučeno. Stejně se bavíme o organizaci, která ještě není ani registrovaná a vy už řešíte to, jestli budou policisté střílet někam na Ukrajinu. To je přece nesmysl. Musí se udělat základní krok, to znamená organizovat. Ale oni můžou jít střílet na Ukrajinu v dané chvíli? Nemůžou. Policisté ne, ale myslím ti příslušníci iniciativy jako takové, která by teď třeba nově vznikla, že oni to berou jako diametrálně třeba teďka odlišnou věc, že budeme v souladu teda s
ústavou, se státem prostě a tak dál. Dokonce budeme jakási součást státu. No ale v tom případě samozřejmě ta chlácholivá myšlenka, že budeme nasazeni prostě pro území jako republiky, je lichá, protože oni budou nasazeni tam, kde je budou potřebovat. To je omyl. Není. Vysvětlím vám rozdíl. Ministerstvo vnitra nepodléhá ministerstvu obrany. Jeho příslušníci, nechte mě domluvit, jeho příslušníci tudíž nejsou, přestože mají odvodní povinnost, nejsou povoláváni do armády ani jako zálohy. Dobře. A to též by logicky připadalo na spolupracující ozbrojenou organizaci. By připadalo, ale nepřipadalo. Která ještě ani neexistuje a proto se to musí všechno právně vyřešit, což já neustále opakuji, taky jsem to ve svém návrhu napsal, že to může trvat klidně i 2 roky, než se to vyřeší, než se to prolobuje v parlamentu, než se teda setře ten nátěr, že se jedná o jakousi podezřelou partu podporující Kreml a tak dále. To všecko se musí zpracovat. A teprve na základě objektivní reality a politické vůle se může teda realizovat ten třetí bod ve vztahu k ministerstvu vnitra, čímž pádem by samozřejmě příslušníci této organizace byli vyvázáni z mobilizace ve prospěch armády. Já vím, no ale v tom případě to není nic novýho. Protože to víceméně tady toto, tyhle ty věci, o kterých jste teď mluvil, tak ty prostě dlouhodobě byly pochopitelně v plánu. A protože jste neřešili? No, my jsme ani řešili. Organizaci nezaregistrovali. Já vím, k tomu se nemusíme pořád vracet, to jsem už vysvětlil. Ale prostě já říkám, mým cílem bylo, a ten odchod nebyl útěk, jo, jak jste mě tady, mým cílem bylo, že zaprvé se to musí prostě ta organizace zlegalizovat třeba, no nebo právě tou registrací, a o tom jsem fakt už to k tomu nebudu vracet. A v Lipníku, když jsme měli poslední vlastně nějaký shromáždění toho užšího, řekněme, velení, nebo prostě té části, která prostě měla do toho, co mluvit, tak se tam prostě jednoznačně nastavila ta forma prostě té nutné spolupráce nějakou formou s tím státem prostě na bázi toho, aby se prostě do legislativy časem, a proto to říkám, že to není nic novýho, aby se do legislativy prostě časem dostala nějaká formulace o tom, že třeba můžeme být tou zálohou 2 podle nového branného zákona, že jo, tam já přesně nevím, jak to je myšleno, protože je tam aktivní záloha a pak se mluví o nějaké záloze 2. No to jsou lidi mimo aktivní zálohu, ovšem to jsme přesně u toho ministerstva obrany a jeho přísahy na NATO. No právě. Takže vy jste to táhl do NATO. Netáhl právě. A to je to, proč vlastně hlavně mě tahle ta debata zajímala, protože když by to sklouzlo do téhle podoby, tak si myslím, že to je pro tu iniciativu nepřijatelný prostě. Kdežto, když by se řeklo, že záloha 2 bude například, by do toho mohla spadat iniciativa, ale za podmínek, že takový záložák ze zálohy číslo 2 nikdy neopustí území republiky, nikdy nemůže být nasazený proti vlastnímu obyvatelstvu jako represivní složka, nějaký kárný prapor nebo jak to bývalo, že jo. No, ale tak to v případě přísahy pro NATO není možné, to je prostě mimo taková představa. No ale však to mi právě nerozumíte, nahledě na to, že armáda má svoji aktivní zálohu. Oni mají tendenci nabrat několik tisíc aktivních záložáků, kteří budou pozdět. Samozřejmě logicky, protože nikomu se nechce bojovat na Ukrajinu za americkou smlouvu TTIP. No, já říkám, já když čtu vaše články, tak mám pocit, že mluvíme stejnou řečí, ale toto mě právě překvapilo na tom, jakože vlastně teď jim bylo nabídnuto cosi, co jim nelze splnit, a to jsme si nakonec vysvětlili, že to je otázka. Co jsme si vysvětlili? Je to splnitelné? Samozřejmě. No. Co jsou 2 roky z hlediska historie a politiky? Jo, tak to může být. Já si myslím, že to je dnes. Za 2 roky budeme mít možná jinou vládu, jiné rozložení sil v parlamentu a může se stát, že parlament odhlasuje změnu zákona. To přece není nic nemožného a teď se pomalu chystá první kolo komunálních voleb. Za chvíli budou další volby a je třeba, aby iniciativa hlavně nevzbuzovala u lidí strach, že je to nějaká banda. Vemte si, že nějaké divoké akce by nebyly správné a pokud se legalizuje, tak odpadne veškerá možnost výpadů z hlediska politiků, z hlediska médií, protože to jsou samozřejmě účelové výpady ze 2 důvodů. Za prvé, většina takzvaně demokratických politiků se bojí jakéhokoliv organizovaného občana, zvláště tedy vojensky organizované ozbrojeného, i kdyby měl svatořás a andělská křídla. Jasně. Za druhé je tady zájem lidí z ministerstva obrany, kteří s tou mají job, a to znamená, nejraději by nabrali do aktivních záloh ne 5 000 lidí, ale 100 000 lidí. Takže tady máme 2 základní protivníky. No, jo, tak to jsme zajedno. Já právě jako můj základní problém tkvěl v tom, že prostě té iniciativě
i když bych řekl, že by mě to nemuselo zajímat, ale prostě já třeba jsem samozřejmě neměl v plánu skončit jako ající sednout, založit ruce a tak dál. Čili jsem si říkal, že by byla veliká škoda, kdyby ten, kdo prostě opravdu má zájem na tom, aby prostě byl postavený do role obránce území republiky, prostě svého státu nebo vlasti, jako to je jedno, tak aby prostě narukoval do něčeho, co sežere prostě přísaha na to a nakonec bude prostě stejně na ruské frontě, že jo? To mě na tom jako vadilo. No jo? Proto ta moje idea to... prostě spolupráce s ministerstvem vnitra a s obranou republiky na základě kompetenčního zákona. Já si myslím, že prostě ten rok a rok až dva, jak jsme tady říkali, že co to je z pohledu politického, nic, to je pravda, ale jako já si myslím, že v dnešní době je to strašně moc. Jako... Dřív se to stihnout nedá, pokud se budete držet zákona. Ano, ano. Jestliže budete chtít vytvářet jakési ilegální ozbrojené organizace, tak dojde k zákonnému zrušení zákazu a někteří lidé můžou skončit i ve vězení. To je pravda. A já nechci, aby lidé, kteří jsou vlastenci a kteří mají zájem konat něco dobrého a bránit svoji vlast, bránit svoji rodiny, díky tomu, že se udělal nějaký si chybný politický kalkul nebo že převážili názory, které jsou nerealistické, se dostali do problémů, byli pronásledováni policií, honěni po soudech, vyhazováni z práce to a podobně. To můžeme naprosto souhlasit, jenom potřebuji, je to tady v té rovině, že já teď mluvím za iniciativu, která byla. Vy za to, co jste nabídl, ale víceméně jako já nemluvím za sebe, já mluvím prostě za všechny ty aktivní členy, kteří v té iniciativě byli a ti prostě status quo, který byl, tak oni ho tak prostě chtěli, tak ho prostě vyžadovali, tak ho akceptovali. Čili ta zodpovědnost byla prostě jako na úzkém třeba spektru lidí, nebo dá se říct, prostě ona byla hodně na mě. Ale prostě to rozhodnutí bylo kolektivní skutečně. To nebylo jakoby, že já bych je nutil prostě nasazovat nějaký krk, jako protože já se nechci zaregistrovat, já chci být partizán a podobně. Já naopak prostě to nemám vůbec ve své povaze se takhle chovat, jo. Ale prostě ta situace bohužel byla taková. Ale opravdu, jako říkám, bylo prostě smyslem tomu dát nějaký... Prostě dá se říct, že to je velice ve shodě tady ta myšlenka. Jenom mě tam vadil ten rok až dva, protože jako skutečně jsem si vědom toho, že se toho nedá dosáhnout za den, že jo, ale prostě to překlenutí toho roku až dvou se mně zdá, že prostě v okamžiku, kdy se podá prst, aby nebyla chopena celá ruka, a že já si myslím totiž, že ten rok až dva může v té mezinárodně politické situaci v dnešní době znamenat hodně. To samozřejmě, jenomže na druhé straně, pokud můžu jenom opakovat, že pokud dojde k nějakým akcím mimo zákon, tak bude úžasná možnost tuto iniciativu zlikvidovat ze zákona, nacpat lidi do kriminálu, vystrašit je, vyházet je z práce. Což se částečně samozřejmě. No a jsme u toho a tomu je třeba v první řadě zabránit. Chcete-li dosáhnout něčeho, tak musíte dosáhnout úspěchu. Ne předvádět akci, ale dosáhnout úspěchu, protože někde dělat akci a pak dostat nářez, to je k ničemu. Dobře, tak já bych měl ještě jeden dotaz, jestli můžu. Mě teda zneklidnila ještě jedna věc, třeba právě z pohledu toho budoucího, protože já si skutečně myslím, a není to postavený na žádné teorii jako Bartoše nebo prostě národní demokracie nebo kohokoliv jiného. Já myslím, že pokud mě trochu znáte, tak víte, že já jsem se nikdy s žádnou politickou stranou nespojil. Prostě nejsem členem, nesympatizuju obzvlášť k nikomu, byli mi teda předestíráni národní demokrati, teď zase jsou v kurzu komunisti, že jsem přednášel na vratimovském semináři. Já jsem ochotný se spojit s každým a vzít si z něho to dobrý, prostě to, co dělá prostě pro dobro toho národa. To jsem ochoten si vzít z kohokoliv, ale nikomu jsem se neupsal, nejsem ničí ozbrojená pězda, nebudu a tak dál. Tak a ještě mě překvapilo, prostě proč třeba se té debaty tam účastnil i pan Lidinský, jako... Protože tam bydlí kousek a svezl mě autem. A navíc uvedl, že je tam jako pan Lidinský a celou dobu, co já jsem tam vysvětloval těm přítomným velitelům z hlavy tu svoji ideu, tak se pan Lidinský bavil s panem Holkupem, že měli společné velitele a někde spolu sloužili. No, tak on to se toho nevěřím. Vůbec, no věřit mi to nemusíte, no ne, ale je to tak. Já vám to nevěřím, protože ty kluci, jak prostě oni mezi sebou diskutují a tak dál, tak prostě tam jednoznačně v té diskuzi bylo, no nedá se nic dělat. Bude to prostě muset souviset s Úsvitem NK, nebo co, ne, jo? Ne, ale já nejsem členem Úsvitu, oni pokud to tak mě za něj považujete. Jako... Já jsem tam zopakoval jasně a napsal jsem mi do toho svého návrhu, že členem
organizace může být člen jakékoliv politické strany. Bez diskuze. Moment. No. Kromě těch, co tíhnou k extremismu a porušování zákonů, to je tam jasně v tom písemném návrhu to uvedeno. Já předpokládám, že jste to dostali, když tvrdíte, že to neznáte. Ne, nemám. Opravdu to nemám. No. Jo, a že organizace nebude napojena na žádnou politickou stranu, tak mi tady nepředhazujte to, že mě známej s někam svezl a bavil se tam 2 hodiny s panem Holkupem o tom, že někde měli společného velitele. On vůbec do té diskuze mezi mnou a vašimi veliteli nezasahoval. Já to nepředhazuju, já jenom cituju. Jako to je skutečně, to bylo ve vyjádření některých těch členů, dokonce i těch, kteří byli účastní té schůzky. Takže to mě jakoby na tom, protože, a teď jestli můžu, já bych trošku stočil ten rozhovor prostě na to téma prostě, které jsem si myslel, že bude nástupnickou organizací. Já totiž jsem skutečně viděl tu iniciativu jako vyhořelou. Jo? To nebyl útěk, jak jste mě teď trošku jako předpojal prostě, že jsem od někud utekl. To bylo skutečně prostě pocit, že ta iniciativa vyhořela, že nemá dál prostě jaksi žádný potenciál, kromě toho jména, že to vidím jako skutečně největší majetek. A já jsem není prostě... registrované. To nevadí. To si může dneska zaregistrovat kdokoliv a máte smůlu. Tak to je pravda. Ale jako já jsem skutečně jako měl za to, že prostě tady už není jaksi kam dál, protože jak jste správně řekl, někteří lidi se prostě začali bát prostě po neuvážených vyjádřeních některých a tak dál, protože porušili v podstatě hlavní zásadu, a to bylo mluvit pouze se svolením 3 lidí, kteří prostě měli právo na to, aby schválili výstup na venek. Jo, to věděl každý jeden, teda předpokládám, že každý jeden člen. Já jsem neznal jako do detailu nebo do posledního člověka v to všechny, kdo se k té iniciativě hlásili. Ale ti, kteří za to měli zodpovídat, to věděli 100%. Porušil to bohužel svým způsobem pan Holkup, že jo, tím, co řekl. Porušili to i další, kteří vystoupili, a to byla velká chyba. A důsledky, které to prostě přineslo, jsem považoval natolik závažný, že mě bylo jasný, že pod tíhou těchto argumentů, prostě, jestliže polovina iniciativy se bude bát, když to řeknu otevřeně, jo, bude se bát, ale bude se to bát přiznat, že se bojí, jo, a bude teda dělat navenek jako hrdinu a bude říkat prostě, no, my nemůžeme prostě tohleto udělat, protože to by třeba někdo mohl brát jako tak nebo tak, no tak samozřejmě ta iniciativa ztrácí potenciál a je konec, že jo. A já jsem se vás chtěl teďka i zeptat třeba jako teď vyloženě prostě dotazem, jestli by ten potenciál prostě, který měla ta iniciativa, nebylo opravdu lepší, a tak, jak nemáme právně podložený tohle a říkáte sám, že to bude trvat 1 až 2, já si myslím, že daleko, daleko účinnější forma prostě konání tady v tom směru je prostě ta domobrana. Co je domobrana? Domobrana je definujte mi obrana. Domobranu. To je územní obrana prostě, když to řeknu tak jako úplně zjednodušeně, ať se nepouštíme. Domobrana není nikde definovaná v českém. No, u nás ne, ale kdekoliv v světě ano. No a to je přesně, tak když se odrazíme ze švýcarského modelu, tak já s ním nemám. Nemáme švýcarské zákony. Ne, říkám, když se odrazíme ze švýcarského modelu, tak já nemám problém začít prostě se bavit o něm a specifikovat to na území prostě českého státu. Já, jako... Specifikovat to můžete pouze v souladu s platnými právními předpisy neboli zákony a dalšími. To znamená, že pokud budete chtít zřídit ozbrojenou domobranu, budete ji muset mít schválenou v parlamentem, ano, na základě jakéhosi zákona. Ano, výsledek bude úplně stejný, možná, že to bude trvat ještě díl, nebude. Protože jako domobranu si definuje pan Bartoš. Ale to je jedno, zapomeňme na Bartoše. Používá označení domobrana. Ale ve Švýcarsku nestavil domobranu Bartoš. Ale ve Švýcarsku jsou úplně jiné zákony. Ve Švýcarsku mají lidé, kteří jsou už stabilně organizovaní v jednotkách záloh, mají zbraně vojenského typu doma, což u nás není a ani nebude. Ale nebude, protože my nejsme ve Švýcarsku, my nemáme konfederaci, my nemáme kantony a hlavně my nemáme švýcarskou demokracii. Švýcarsko není v NATO. Tak. Švýcarsko není v Evropské unii. Tak, a teď tím je konec s jakoukoliv představou švýcarského systému. A můžu teď já? Jistě. Tak, já jsem říkal, že prostě, když bychom se odrazili od švýcarského modelu, tak je úplně jedno, jestli 1 až 2 věnujeme začlenění nějaké iniciativy, prostě, která podle mě v tom duchu, ve kterým vznikla, a co, to, co chtěla prostě řešit, je mrtvá prostě.
tak proč se nevěnovat ten rok až dva tomu, abychom prostě dostali ten zákon do té podoby? Ptal jste se, v čem je rozdíl? Rozdíl je v tom, že prostě ta iniciativa má jakýsi územní členění, ale prostě ona nebyla určená pro obranu nějakého konkrétního teritoria a podobně. Ale domobranu já chápu tak, že prostě kterékoliv riziko, které nastane, jestli to bude blackout, jo, jestli to bude povodeň, když řeknu, jestli to bude prostě nezákonná migrace a s tím související nějaký rabování prostě a další věci, že jo, jestli to bude cokoliv, tak rozdíl je ten, že dneska to území prostě republiky, o stavu armády vám nemusím vůbec nic vykládat, to můžete říct vy mně, o stavu policie je to prostě obdobná písnička a teď jde o to, že když prostě bude potřeba opravdu to území republiky jako brát celoplošně jako ohrožené, tak jako kdo ho bude bránit? Tady já si myslím, že ze zákonu může bránit pouze policie a armáda. A ty zákony by bylo potřeba, to je pořád to, na čem se jaksi, vy jste přece sám řekl, že ten proces by trval dva roky tady, než bychom dokázali z iniciativy udělat, tak proč to dělat z iniciativy? V tom případě, proč pohřbíváte organizaci, kterou je třeba zaregistrovat a chcete vyrábět něco s jiným názvem, přitom jste před chvílí vykládal, že jediným majetkem je ten název vojáci v záloze, no tak vy si odporujete na dvakrát. Ne, neodporuji. Já jsem měl původně tu ideu prostě tak, jak jsem vám to říkal, do toho odchodu jsem měl za to, že prostě touto cestou je potřeba jít a ten majetek té organizace prostě zachovat. S tím, že když nad tím prostě přemýšlím na základě toho, co se odehrálo za poslední dny nebo týdny, tak jako mně přijde efektivnější prostě opravdu to úsilí vynaložit směrem k té domobraně a říkám, zapomeňme už jednou provždy prostě na nějaký jména. Já teď se nezabývám jménama, já se zabývám tím, že prostě mě přijde. Já bych doplnil ještě jednu věc. Domobrana je ve všech státech, kde existuje, podřízena opět armádě. No to nevadí. A její příslušníci mohou být povoláni přímo do armády. Bum. Tady prostě... A jsme zase u přísahy na to. Dobře, ale když bychom mohli iniciativu tlačit pod křídla ministerstva vnitra, tak domobrana by mohla být od hranic dovnitř, že? No ale prostě... to jsme u těch záloh. Proč teda chcete měnit název a pohřbívat, říkáte, že organizace je mrtvá? Není mrtvá, těch lidí je tam plno. Dívejte, já vidím rozdíl v tom, když vytvoříme iniciativu, tak bude cílem, aspoň naším cílem to teda bylo, že my jsme samozřejmě chtěli bobtnat jako početně, ale bobtnat v tom smyslu, aby to nebyli jakože klikači na Facebooku, ale aby to byli prostě lidi, kteří se skutečně aktivně zapojí, budou na sobě, jak už jsem řekl, pracovat tělesně, odborně, prostě všelijak, prostě, aby skutečně byli použitelní prostě pro jakoukoliv situaci. Ale cílem té iniciativy, a myslím si, že to by se nezměnilo nějak výrazně, by bylo to, aby, jak si žádá i ten systém státní prostě zálohy, aby prostě bylo 5 000, 10 000 a pak třeba 50 000 lidí a tak. U těch domobranců si myslím, že je to něco trochu jiného, že jo? A to si myslím, bude ještě složitější. Nebude. Protože tam si myslím, že u té domobrany, prostě když si vezmu průměrné 15 000 město, tak já si myslím, že na průměrný 15 000 město stačí prostě tímto způsobem prostě vychovat jádro třeba o počtu 20 lidí nebo já nevím, 20 lidí. Slyšel jste někdy o boji ve městě? Slyšel. A... abyste udržel 15 000 město, tam budete potřeba 5 000 lidí. No, ano. A ne ale... 20. Ale teď jste zase nechal domluvit vy mě. Já jsem chtěl říct, že prostě jádro o počtu 20 lidí by postačovalo naprosto, aby to bylo prostě těch 20 lidí, kteří budou víceméně na úrovni toho člena té iniciativy. To znamená stálý člen, pořád jako cvičí, zdokonaluje se všechno. A pak samozřejmě, kdyby ta domobrana existovala oficiálně, tak prostě ti ostatní domobranci, to budou normální občani, kteří budou chodit do práce, prostě budou vědět, že mají, že v případě, že dostanou nějaký signál, tak prostě ví, kam přijdou, co si vezmou, co si na sebe oblečou a kam se dostaví. A pravidelně, tak jak tomu je v těch zemích, kde to funguje, tak prostě budou docházet na cvičení, prostě půjdou jednou za půl roku někde na týden prostě si zablbnout, prostě tam se naučí to, co se po nich chce a v okamžiku, kdy prostě dojde k nějakému incidentu, tak prostě to znamená to, že na jeden jednoduchý signál se shromáždí x lidí a že prostě ten agresor bude mít problém s každým domem, s každým městem, s každou stodolou, když to tak řeknu. Kdežto v okamžiku existence jakékoliv jiné struktury prostě tak, než se taková organizace zvedne a podobně, tak to bude trvat prostě dlouhý hodiny nebo dokonce dny nebo možná.
Vítám vás opět při poslechu a sledování našeho debatního klubu. Československým vojákům v záloze proti válce plánované velením NATO velel do nedávné doby Marek Obrtel. Do debatního klubu přijal pozvání společně s Martinem Kollerem, aby otevřeli témata vztahující se k iniciativě vojáků v záloze, ale i k zodpovězení otázek vztahujících se například ke vzniku civilní domobrany. Já bych možná řekl to, co mě osobně trápí, jako tak bych to možná od toho se můžeme odpíchnout, že je tady nějaký ten můj akt, teda vzdání se té funkce vlastně toho velitele praporu československých vojáků v záloze, tak já bych se možná odrazil od toho, ať to nějakým způsobem teda rozebereme vlastně toto, protože to je asi největší problém. Já si myslím, že největší problém je co dál, že jo? Tak to je to, co mě osobně... Takže jenom ty okolnosti tady toho vlastně bych shrnul trošku, protože oni byli zmíněni v tom vašem článku, tak já jsem vlastně trošku cítil jako drobnou újmu to, že třeba jsme se nemohli předtím jako aspoň telefonicky třeba nějak domluvit na tom třeba, jak to vidím já, nebo prostě jaký jsou třeba věci z mého pohledu, nebo jak to probíhalo všechno od toho samého počátku, dá se říct, to mě v tom jakoby scházelo. Jinak já jako vůbec nerozporuju to, že třeba ta iniciativa nějakým způsobem fungovala živelně, to určitě, určitě ano. Byla to jako její velká chyba. Na druhou stranu já mám spoustu důvodů a argumentů, proč tomu tak bylo, že jo. A myslím si, že ono tomu do jisté míry by bylo i dál, pokud, a to je to, co mě nejvíc zajímá, pokud to neveme úplně jiný směr, a to je vlastně to hlavní, proč jako jsem rád třeba, že spolu můžeme mluvit a bavit se o tom, protože já teda maličko vemu tu historii prostě tak, jak tady už bylo řečeno, tak vlastně ta iniciativa vznikla jaksi z popudu toho Ondřeje Hrčiaka, zakladatele té iniciativy. Já se přiznám, že jsem o ní vůbec nevěděl do nějakého března. Měl jsem starosti, dá se říct, jiný. Jinými slovy jsem ani netušil, že někdy budu mít starosti tohoto typu, ale prostě k té iniciativě jsem byl přizvaný, já jsem s tím jaksi souhlasil v okamžiku, kdy jsem se po dvouměsíčním nějakým seznamování se s tím, kam to celé vlastně spěje, o čem to je a tak dál, tak jsem teda se rozhodl, že k ní přistoupím, k té iniciativě. A k mému velkému překvapení teda se potom odehrálo, a to myslím vážně, smrtelně, jakože k mému velkému překvapení se odehrálo to, že si dokonce to plénum začalo přát, abych teda té iniciativě dělal velitele. Já jako v prvé řadě musím říct, že prostě já, moje velitelské zkušenosti jsou prostě z velení zdravotnickým jednotkám, to je velké specifikum. A jako velení bojovým jednotkám samozřejmě to není úkol lékaře ani v armádě České republiky a nikde jinde. Čili já jsem tu svoji funkci zpočátku bral jako prestižní, když to tak řeknu. Měla to být jakási funkce navenek, jakoby taková tvář té iniciativy, tak jsem to chápal, tak oni to chtěli vlastně, tak ta členská základna vlastně reagovala. No a to se mně zdálo jako rozumný. Potom další vývoj samozřejmě potom přinášel další a další změny, a tak, jak se iniciativa hledala, tak vlastně přibývaly úkoly, měnily se do jisté míry cíle a s nima se samozřejmě musely měnit i cesty. A tam vznikly první problémy, protože to je to, co možná jsme si měli říct dřív, než se objevily ty články, co vlastně já beru trošku jako vlastní újmu v tom smyslu, že prostě tady je potřeba vědět, jak si tu platformu, na které ta iniciativa vznikla, to jsem teď zmínil nějak, a jak se vlastně vyvíjela. Jakožto občanská iniciativa, nezaregistrovaná, k tomu bych taky potom řekl, ale ať to nepletu všechno dohromady, tak nejdřív tohle, tak vlastně tady bylo jakýsi přání těch vojáků původně, protože skutečně ta iniciativa vznikla jako iniciativa vojáků v záloze s vojenskou knížkou, prostě legitimních záložáků. Postupně se teprve potom dorozšířovala o lidi, kteří třeba neprošli základní vojenskou službou, protože měli zájem něco dělat, oslovilo je to nějak, prostě připojili se a podobně. A pak teda dokonce i přítomnost žen a dětí, musím říct dokonce 15-16 letých kluků, se kterýma prostě byla otázka, co udělat, jestli je vyhodit, anebo jestli je nějakým způsobem angažovat třeba formou nějaké branné přípravy a tak dál, což samozřejmě by v dalších krocích bylo velice vítané, ale prostě v dané chvíli na to nebyly ani síly, ani možnosti nějaký.
Takže to byl takový jakoby ten vznik, čili tam ta platforma prostě si řekla, ta členská základna si řekla, že prostě je to občanská iniciativa, ale viděli v sobě ty vojáky, takže prvotní je taková představa byla, že se bude velet. No. Samozřejmě to vydrželo do prvního většího shromáždění, kdy prostě se objevila dost podstatná část lidí, kteří v tom začali vidět prostě problém nějaký, jakože autokratický systém do takovéhle iniciativy prostě nemůže patřit, že tam musí být jaksi ta demokracie od spodu, že v podstatě ta iniciativa musí přirozeně jaksi vznášet nebo přirozeně pracovat prostě s názorem té členské základny, což jako mně se příliš mnoho nelíbilo, protože jsem říkal, to naprosto potírá teda jaksi už i název a vůbec fungování té iniciativy. No nicméně bylo to teda, vznikl jakýsi kočko-pes prostě, který do jisté míry se vyřešil tím, že na druhým takovým větším velitelským shromáždění, který proběhlo, se ujasnili pravidla jakýhosi kodexu. Názvem kodex bych se tady taky nezabýval, jenom řeknu, že prostě to už tenhle ten základní dokument té iniciativy byl neskutečně složitý, než vznikl, než s ním ta členská základna vůbec souhlasila už s tím názvem a natož prostě obsahem. Ale nicméně podstatný pro mě bylo, když jsme se rozešli s tím, že prostě jednou za čtvrt roku bude demokratický den, kdy prostě se sejde teda to plénum vlastně těch povolaných a tam víceméně se rozhodnou věci zásadního významu, ty se zakonzervují zase na další 3 měsíce a podle nich ta iniciativa pojede. To bylo pro mě jakoby přijatelné tady toto řešení, že vlastně ten demokratický den změní nějaké věci, že a pak už se teda pojede takovým tím poloautokratickým systémem, kdy prostě se bude poslouchat, když to řeknu laicky. Ale samozřejmě, jak už to bývá, tak z mnoha důvodů ani toto nebylo ctěno a většinou vždycky právě paradoxně po těch velkých shromážděních došlo k tomu, že došlo na nějaký otřes. Někdo se prostě ráno jakoby vyspal a rozmyslel si prostě věci jinak a začal konat jinak. No, za toho ta členská základna pravděpodobně vždycky částečně jako chválila, že přišel na dobrou věc, že ho částečně byla prostě v rozporu a tak dále. Čili prostě točilo se to v kruhu. Vždycky byla část té iniciativy, která byla zacyklená taková prostě svým problémem nějakým a to posouvání se dopředu, ač ta doba si to žádala, tak bylo prostě velice složitý a prostě vázly takový ty zásadní věci, jako toho vymezení se prostě konkrétně proti něčemu, chceme tohle dosáhnout, máme takový cesty, cíle a ty způsoby dosažení, že jo. A pak je velice těžký prostě vydefinovat samozřejmě ještě navenek nějak to, co vlastně teda chceme, čeho to chceme dosáhnout a hlavně ten způsob, že jo. Protože je jasný, že vy jste to konec konců i v jednom příspěvku mě vlastně napsal do mailu, že považujete třeba demonstrace a petice za neúčinné a proto vlastně ta iniciativa celá vznikla. Takže s tím já naprosto s váma souhlasím, že prostě petice a demonstrace jsou jenom malým zrnkem v mozaice a ta iniciativa měla být právě jiná. A měla prostě působit, a k tomu se asi dostanem pak v té další části, měla prostě působit na politickou scénu v České republice a něco jí naznačit. Něco nějaký naznačit. A to něco a nějak právě bylo to, co bylo potřeba nadefinovat a co bylo velice těžké prostě za té dané situace. Takže toto jsem bral jako dluh, když prostě se mluví o tom, jestli bylo schopně nebo neschopně ta iniciativa vedená, tak samozřejmě ono to má spoustu prostě příčin a ty důsledky jsou samozřejmě, byť nepopírám jako roli toho, že já prostě jsem v té své roli nebyl ani, dá se říct, nějak úplně spokojený, když to řeknu takhle laicky. Já jsem dokonce na dvou těch shromážděních i uvažoval o tom, že bych třeba to velení té iniciativě, to ryze velitelský, ten post velitelský vlastně svěřil někomu, kdo se cítí být víc tím vojákem, ale zároveň jsem si jako nedovedl představit, že bych třeba úplně pustil jako z rukou ty otěže toho vyjadřování se navenek a podobně, protože by to pravděpodobně dopadlo tak, jak to dopadlo třeba v té reportáži těch reportérů ČT, kdy se to malinko nebo víc vymklo prostě kontrole a někdo prostě v dobré víře, že řekne něco, co posune tu iniciativu dál, tak udělal, tak se stalo to, co se stalo. Tak to je můj úvod takový k tomu. No, já k tomu můžu říct akorát tolik. Já jsem tomu věnoval dohromady asi 2 kritické řádky, kde jsem napsal, že teda iniciativa má nedostatky v tom, že
za prvé má špatné vedení a za druhé nemá správně definované cíle. A další, co jsem uvedl, že největší ohrožení je z důvodu toho, že za prvé bude tlak ze strany státní správy, protože nefunguje v rámci zákona, a za druhé průnikem lidí, kteří mají extremistické tendence. To bylo celé, co jsem napsal kriticky, jinak jsem napsal, že to je samozřejmě velmi dobrá vlastenecká iniciativa, ale třeba jí dá do pořádku, takže to je první věc. Druhá věc, takže jinak jste uváděl, že kontakt nebyl. Kontakt byl, já jsem oslovil pana Holkupa, který byl jako kontaktní osoba ještě v době, kdy jste tedy oficiálně velel. Než jsme se stačili nějakým způsobem kontaktovat, já jsem čistě nabízel, jestli nechcete pomoct s organizačními záležitostmi, protože ty evidentně teda pokulhávali. A můžu ještě jenom potom, z jakého titulu vlastně vy jste chtěl jako pomoct? Protože to potom je vlastně pro mě podstatný i pro ten samotný největší problém, který já s tím mám. Takže možná jako, že vy jste se nabídl z titulu jako jakýho třeba? Z titulu takového, protože jsem to považoval za rozumnou věc, která není správně vedena. To znamená, že chybí to základní, což je pořádek a organizace v každé organizaci. Nejenom teda navíc organizaci, která řekněme je tedy vojensky organizovaná, která je částečně ozbrojená, jako VES, to jako nějaký partizánský oddíl, to je zcela mimo realitu. Ale ozbrojená navíc je to v rámci legality, jako, že jo, no, to, v rámci legality to... těžko, protože vy můžete mít ozbrojeného občana, ale nemůžete mít ozbrojenou organizaci. To jsou dvě různé věci, protože i každá parta lovců je někde zaregistrovaná. Každý sportovní střelecký oddíl je zaregistrovaný. Vy jste vytvořili v podstatě organizaci, která byla ale nelegální. Kdyby jsme na to šli naprosto natvrdo z hlediska zákonů, tak jste v pozici obyčejných teroristů, kteří tady chystají ozbrojený státní převrat. No, my jsme ji právě nevytvořili, tu organizaci. Ale vy jste ji vytvořili de facto. De facto. Ale to ne, je úplně jedno, no, ale to nic neznamená, to je výmluva na úrovni 5. třídy základní školy. Protože jestliže vytvoříte několika tisíci členů organizaci, která je vojensky organizovaná, ozbrojená, tak nemůžete tvrdit, že neexistuje. To se vám vysměje i obyčejný začátečník oblasti práva. To je právě to, že veškeré ty informace, které jste vy zřejmě o té iniciativě získal, tak právě už teď tím, že říkáte třeba několika tisíci hlava organizace, že jo, já nebudu upřesňovat ty počty nějak, nemá to smysl tady na tom, ale rozhodně to není až tak, jak to na první pohled se může zdát, jo, že by to byla několika tisíci hlava organizace ozbrojená ještě k tomu a podobně. No, jako... uváděli jste počty 2600 členů, z nich část je ozbrojená. 6100 členů by se dalo říct podle facebookových jako příznivců a podobně. No, takže oni ty počty, to je, já bych skutečně počty nechal stranou, ale prostě není to několika tisíci jako hlava organizace. 2600 členů je několika tisíci hlava. Já vím, ale kde? Že jo, to jsou, ty berete asi ze stránek Facebooku, protože... Já jsem tyto informace našel jako jediné oficiální. No, tak jste právě. Měli v tom případě publikovat a nemást veřejnost. Tam nešlo vůbec o matení veřejnosti, že jo, to je, ta iniciativa měla jako základní úkol ten, že se vlastně k ní měl původně připojit každý, tam o ozbrojené vlastně iniciativě nebylo vlastně ani slova, jako a jestliže jste pořádali cvičení ve střelbě, tak nemůžete tvrdit, že ale pořádali. Nepořádali právě. Nepořádali. Ale ano. Ne, my jsme ho nepořádali, protože to byla základní myšlenka té iniciativy, že právě ona, jakožto neexistující iniciativa, ona nemůže nic pořádat. Takže to, co se pořádalo, tak byl třeba instruktor střelby, některé prostě ze skupin té iniciativy, já záměrně nebudu používat ty vojenské termíny, že jo, kterými jsme tam třeba vnitřně používali v rámci toho členění, ale prostě některá to uskupení prostě mělo mezi sebou střeleckého instruktora, tak ten prostě jako osoba uspořádal prostě střelecký den. Pak měla... Přesně tím jste se stali ozbrojenou organizací. Ale... Z právního hlediska bez diskuze. No tak to nesouhlasím. To jsou výmluvy jenom. To nesouhlasím. Jestliže... Z právního hlediska rozhodně ne. Z právního hlediska ano. No ne, protože... Můžete začít s shromažďovacím zákonem. My jsme... To prostě... Já, kdybych byl střelecký instruktor a pozval Pepu, Frantu a Vaška, ať si jdeme zastřílet na střelnici, přičemž... Všichni držíme prostě legálně nějakou zbraň, anebo drží jeden a v rámci té střelnice může i člověk, který prostě nemá třeba oprávnění a podobně. A to je celý. Tam jako... Vy jste nebyli rozčleněni na vojenské jednotky typu rota, prapor a podobně? Byli. Tak vidíte, říkali, tak nevykládejte, že organizace neexistuje. Možná týdny, já nevím. Kdežto v tom mně přijde... Já si myslím, že vy to sám píšete v těch článcích velice hezky a já si myslím, že to do toho zapadá, prostě, že v podmínkách dnešní změněné
geopolitické, bezpečnostní situace, zejména v Evropě, to nás tlačí, že jo, pochopitelně, a bojím se, že brzy i u nás. Takže prostě já bych zapomněl úplně na staré principy. Prostě, když tady existovalo socialistické Československo, já už teda malinko jenom, ale taky jsem zažil a jako vím, jak fungovala Československá lidová armáda, ještě jsem se ten systém učil, tak jsme věděli, že prostě ty jednotky tu jako taky byly, jenomže na to jejich zmobilizování, když tenkrát budu používat terminologii tehdejší, že jo, tak ty mobilizační střediska a tohle to všechno, to mělo čas, že jo, to my jsme se učili, že to bude trvat, že to je proces na půl roku třeba. Ale dneska si myslím, že je doba taková, že prostě my nemáme půl roku, že jo, my budeme někdy mít hodiny třeba. Znáte, jaké jsou časy mobilizace naší armády? No to nechci ani... To je, ano, ale to je aktivní profesionální armáda a vy si myslíte, že tady budete dělat minutovou mobilizaci, kde žijete? No ne, to jako já si to nemyslím, já jsem o tom přesvědčen. No to jako to jsou ovšem větší chiméry, než to, co jsem slyšel na začátku. Ne, nejsou. Jo, to je, já jsem toho názoru, že v první řadě je třeba využít to, co je hotovo, a ne začínat znova od úplného začátku, řešit zase stejné problémy, zase filtrovat lidi, zase řešit nějaké další případné registrace, budou tahanice politické. To, co navrhujete, bude vytvoří úplně stejné politické problémy, ne li horší. Takže podle mého názoru, tady budeme mít aktivní zálohy armády, pak tady budeme mít ČS vojáky v záloze, kteří tady nějakým způsobem přežijou. Pak tady bude domobrana pana Obrtela, pak tady bude domobrana pana Bartoše, pak tady bude domobrana nějakého studenta, který zakládá v Praze. V podstatě každé kotěhůlky budou mít vlastní domobranu, kterou si budou asi sami organizovat a vyzbrojovat. To je prostě kočičárna neuvěřitelného způsobu. Já jsem navrhl v té třetí části, ke které jsme se vůbec nedostali, že by jednotky vojáků v záloze nebo ČS vojáků v záloze spadaly pod vnitro a to by zajišťovalo samozřejmě v souladu s platnými zákony, které bude třeba navrhnout, prolobovat, zrealizovat i výcvik, dislokaci i s tím, že by se vytvořily takzvané jednotky vnitřní stráže, které by hlídaly strategické objekty a hranice, čímž by se zároveň vytvořilo i několik tisíc pracovních míst, což by byla daleko lepší investice, než to cpát do nějakých imigrantů, kteří stejně tady přijdou, užijou si a zmizí. Takže to je celkový a finální můj návrh. Konečně jsem byl schopen doříct. Ale jo, my jsme to skoro dořekli předtím. Já to chápu tady toto. A jako já bych to dokonce... Pakliže to bude skutečně vyviněno jako z nějakých politických půtek a tak dále, jakože že to nebude věc ani pana Lidinského, ani národní demokracie, ani kohokoliv jiného, tak jako to má hlavu patu. Ale já jenom chci říct, že v nových zdrojových podmínkách se mně zdá prostě ten model té domobrany jako efektivnější. A když zatím nic neexistuje, protože ta iniciativa, ono už se o ní nedá mluvit ani teď, jako, protože polovina lidí z ní vlastně odešla. Že jo? S tím mým odchodem vlastně jako polovina těch rod nebo jednotek prostě je mimo. A zůstali prostě... Kde jsou? Autonomně, když to řeknu. No. Dobře, to neznamená, že se nemohou znova vzkřísit a zapojit. Já vám to řeknu tak, až se skutečně dopodrobna, až byste se dopodrobna seznámil s tím vlastně, jaký je stav v podstatě těch přeživších jednotek, tak uvidíte, že třeba mám trochu pravdu. Jako, jo. Já se o tom nepřu. Celá organizace je v krizi, je mimochodem v krizi, protože odešel velitel a rozpadl se štáb. No, protože prvním úkolem každého velitele už v době starověku bylo starat se v první řadě o svoje vojáky. No, tak hotovo. To s váma souhlasím a taky jsem to tak v roli velitele jako velitele s velkým V vždycky dělal. Že jo? Tak měl jsem svěřené jednotky mimo území republiky a tímto způsobem jsem se o ně staral, ale já se vracím k tomu, co jsem řekl na začátku, jako tady to slovo velitel musíme brát jakoby hodně s rezervou, spíš je to ten, kdo jde z kůží na trh prostě vzhledem k tomu, o čem si tady celou dobu povídáme, že jo, tak to je víc je to tato role, než ta velitelská. Ne, jako... řekněme to takhle, vám se líbilo být tváří organizace, ale ne zodpovědnost, když no, to řekneme to vůbec přesně. Takže jakmile vyplynuly problémy, tak jste zmizel a organizace starý se o sebe. Pane kolere, ta organizace má problémy, to konec konců, no nemůžu se vlastně, ale to konec konců ví každý, kdo s ní přišel do styku a to byste
jste mě teda naštval s tímhletím stanoviskem totálně, protože jako takto, já s tím mám problémy od 2. května denně. To vám můžu slíbit. A proč je máte, když jste odešel? Teď už vás to přece nemusí vůbec zajímat a vymyslel jste si novou organizaci. No jistě, ale já chci říct, že od 2. května nebylo dne, abych si prostě když jsem vstal ráno, abych si prostě nevzpomněl na československý vojáky v záloze, co nemám hotový, kde mám ještě hafol mailu, kde co potřebuju zařídit, poslat a tak dál. Tím chci říct, že prostě to není, že tváří. Já seru na všechny tváře, říkám na kameru otevřeně, prostě nechci být politikem, nechci se profilovat v nějaké prostě na nějaké politické scéně a znovu opakuju, seru na jakoukoliv profilaci navenek, já to tady říkám otevřeně. Tak jsme se dostali na tu správnou úroveň. Tak. Já na to si nehraju, nikdy jsem si na to nehrál a hrát si na to nebudu. Když jsem do nějakého článku, teď naposledy jsem dokonce napsal, že prostě nehodlám utrácet jakoby nejlepší léta lékaře prostě v politice. Nechci, děkuju. Ale takže tím jenom reaguju na to, že tvář a když přijdou problémy, tak zdrhnout ne, to ne, opravdu ne. Já jsem to skutečně viděl tak, že prostě další plýtvání časem je neekonomické, neefektivní prostě. Jo, protože ta iniciativa se dostala, ano, beru svůj podíl viny na tom, jakkoliv prostě, jak říkám znovu, musel jsem zvažovat 1500 věcí, tak svůj podíl viny na tom bez pochyby mám, ale v té chvíli, kdy jsem tu funkci položil, tak jsem ji položil proto, protože jsem si uvědomil, že ta organizace je fyzicky mrtvá, protože proto už jsme to řekli. Jo? No nevím, já jsem se setkal s lidmi, kteří rozhodně mrtvě nevypadali. No počkejte chvilku. Jako samozřejmě, když dostanou nějaký to jiné zastřešení, které je nepřivede na tu ruskou frontu, tak to má smysl, to jo. Ale znovu říkám, já bych dneska viděl prostě, a to můžou být klidně i ti sami lidi, ale prostě skutečně mě přijde lepší z mnoha důvodů, jako třeba když už něco měnit a když už do něčeho opět investovat čas, opět energii, prostě opět se jako snažit o změnu zákonu, o kontakt s politiky. Zatím jste se žádnou nesnažil. No to nevadí, tak ale neříkejte opět. No tak to, tak opět s tím mít starosti, ať to shrnu pod jednu prostě jaksi zastřešující frázi, tak jako bych se věnoval spíš teda skutečně tomu modelu domobraneckému. Takže nová organizace pana Obrtela, až někde zase něco zavibruje, tak pan Obrtel zase uteče a vymyslí si organizaci Národní garda. Právě to je na tomto kouzelný, že u té domobrany prostě se svým způsobem nežádá jako nějaký vertikální model, že jo, tak jak třeba tady u iniciativy, protože on stejně nebyl naplňovaný. Znovu říkám, tady to je, když bude mít Český svaz chovatelů drobného zvířectva svého předsedu, tak je na tom králíci líp. Králíci neohrožují politický systém. Já vím, ale ten předseda je na tom líp, než velitel československých vojáků v záloze. Právě protože králík se příliš nevyjadřuje prostě k problémům prostě všeho druhu. V okamžiku, kdy ten člověk, každý jeden, pochopí svoji roli v té organizaci, tak je vyhráno, protože to jsem jim teďka nakonec ještě vlastně psal jako poslední stanovisko, který, protože mě nějak prostě aktivně něco poslali, tak já jsem na to tak odpovídal, že jsem říkal prostě, že jeden z důvodů, proč to nemohlo prostě fungovat, je to, že si neuvědomili, že v rámci té hierarchie prostě má každý svoje místo v tvaru. Prostě to jako bohužel, to i v takové organizaci neexistující, nezaregistrované prostě a podobně, tak tohle pokud chtěli, aby to fungovalo, muselo platit, protože ten člověk nemohl prostě z pozice střelce jako hodnotit strategickou prostě pozici iniciativy a dokonce se k tomu vyjádřit do médií, že jo? To je, takže to byl takový prostě jeden z největších problémů a na tom si myslím, že to ztroskotalo i po té stránce, o které jsme myslím, mluvili, že to ztroskotává i jinde, že jo. Já určitě, teda no. Zmíním ještě jednu věc, i když teda už nejste členem a neustále teda se snažíte ovlivňovat tuto organizaci, již nejste členem, jak jste sám řekl, snažíte se ji transformovat do nějakého jiného svého nápadu. V tom případě jako nechápu, proč zvete členy na jakousi proruskou demonstraci a vyzýváte, aby tam mávali, přinesli si ruské vlajky. Já myslím, že to je, no, mě jste tam zval dokonce taky. No však vás jako člověka, jako já,
kterýhokoliv takže člověka. Já jsem udiven, že mluvíte o tom ne teda politické zaměření, ne Rusko, a na druhé straně tedy sbíráte síly pro nějakou demonstraci a mávání ruskými vlajkami, což opět povede k tomu, že tato iniciativa bude označena přesně, jak jste říkal, jako Putinovi agenti. To je podle mě ale opravdu špatnost. Ale to jste úplně vedle. Já jsem nikoho nezval za iniciativu. To je jako zajímavé, že na Facebooku to koluje i mezi lidmi z vaší iniciativy. No tak protože si to našli. No tak jako vidíte, tak se netvařte, že to není vaše akce, ale nezvete. No je to moje akce. Zvete nám demonstraci s ruskými vlajkami. No a víte proč? No proč? No protože nesouhlasím s tím, aby prostě po školách chodil člověk v tísni a vykládal, že největším nepřítelem tohohle státu je Rusko. A to já s tím souhlasím, člověk v tísni je známý jako organizace řízená zcela odinut. Ovšem touto demonstrací, pokud se jí zúčastní organizovaně, příslušníci iniciativy z nich uděláte mezi politiky a médii ruské agenty. Chtělo by to občas také, než se takováto akce pořádá a vymýšlí přemýšlet, jaký bude zpětný dopad. Já můžu pořádat, co chci, že jo, já jako občan, teď jsme to řekli, já od 24. nejsem prostě velitelem iniciativy, veřejně se to prostě deklarovalo tady ta věc. Jestli tam půjde člověk XYZ z iniciativy, je naprosto jeho věc. Jestli tam bude pobíhat s označením iniciativy, bude to další jeho mat munice, ne, bude to jeho munice proti iniciativě. Ale s tím já nemůžu nic dělat. Jako v tom případě byste ale měl na tuto možnost upozornit. Já? Tak vy, když je oslovujete, tak byste je měl taky upozornit, jaké vznikají pro iniciativu rizika. Já je neoslovuju, já vám znovu říkám, já je neoslovuju. Vy tady mluvíte o nebezpečí, že někdo bude tady pracovat v iniciativě pro Úsvit a sám je taháte do pozice, že tady budou označeni za Putinovy agenty. Já je neoslovuju. Já prostě, jestli tam někdo přijde s hákovým křížem, když to řeknu, tak mě to bude velmi mrzet. To bude celý pan Krejča spol, že? To doufám, že ne. Ale jako člen vašeho štábu. To mě může mrzet opravdu jako nějakým způsobem, ale já s tím nic víc neudělám. Stejně tak, když přijde s označením iniciativy, tak přijde, ale co já s tím nadělám? Nevyzval jsem je, neorganizoval jsem je, žádný rozkaz k tomu nedostali, žádný pokyn, prostě nic. To je jako jestli si člověk X stáhl prostě událost a líbí se mu a chce tam přijít, tak ať přijde. A když si k tomu vezme ruskou vlajku, mě to nevadí, protože na tak této vám už ne, vy za nic nezodpovídáte. Vy jste včas zmizel, můžete veselé ničit. Jo, jako tady pro vás je nakonec výhodné iniciativu rozbít, abyste získal ovečky pro domobranu, později pro národní gardu a jak to nazveme potom? A o Brtelovi prapory. Jako no mně se nelíbí to, že vytváříte prostor pro útoky na iniciativu. Já? Ano, tím, že zvete na tuto proruskou demonstraci. Já je nezvu. Já znovu po šestý říkám, že je nezvu. Já nevím, jak jste na to přišel vůbec. Já skutečně nemám důvod je zvát a prostě jelikož na tom přiblblým Facebooku prostě zřejmě mám někoho a já to ani nevím, jo. Možná tam mám někoho v přátelích takzvaných, to slovo taky nemám rád v souvislosti s Facebookem, ale prostě jestli je tam mám v přátelích, tak logicky se mu ta akce zobrazí. A on jako občan se rozhodne, jestli půjde nebo nepůjde. Stejně jako paní Pěnkavová nebo jiná. Jenom, že paní Pěnkavová asi nebude členkou iniciativy a nestane se cílem útoku ze strany jak tedy médií, tak politiku, ale především státní správy. Tomu já nemůžu zabránit. V tom případě byste ale měl na svém Facebooku všechny oslovit, že jsou i takováto rizika. No rizika nese každý sám za ne, sebe. Když se takhle projevujete, tak byste měl jednat férově a čestně a říct lidem z iniciativy, že pokud budou pobíhat po Praze s ruskými vlajkami, tak si kopou hrob. Ale já jim nemůžu nic říct. Jako byste jim to neřekl? Říct ten, kdo je já nevím, jestli mají dneska někoho. Kdo organizuje vůbec tu demonstraci, vy? No tak v podstatě jsme trojice organizátorů, osob. To není žádná politika, v tom není žádná politika, to není žádná strana. Prosazovat ruské zájmy podle vás není politika? My neprosazujeme ruské zájmy. Jestliže někdo pobíhá s cizími vlajkami, tak jako symbol prezentuje zájmy tohoto státu. Pochopím to u pana Vyvadila, který tady má jakési jméno jako šéf jakési proruské skupiny oficiální. Říct, já klidně půjdu s americkou vlajkou, když ucítím, že prostě, že americká ambasáda ale to učinila je přece to tež. No však jo. Vy byste měl běhat na nejvíc českou vlajku a cizí vlajky.
Vlastní členění, říkám, bylo tohoto typu, že jo, ale že by prostě šla na střelnici rota střílet, to se nikdy nestalo. Tak šla část roty, šla četa nebo družstvo. Šla skupina lidí střílet. No to, zase, to jsme u výmluvy z páté třídy, to vám neveme ne, ani jako... začátečník oboru práva. Ne, to není výmluva, to je fakt prostě. Fakt je ten, že jste vytvořili ozbrojenou organizaci a mně nejde o to, abych vás za to napadal. Mně jde o to, abych pomohl likvidovat problém, který tím vznikl. Problému je řada, jako to já jsem říkal na začátku, že prostě problému je řada. A já ještě k tomu musím říct asi tolik. Já jsem byl prostě možná nejaktivnějším členem té skupiny, který prostě neustále, protože jsem tím, byl jsem k tomu i nabádán lidma vysoce povolanýma, můžu říct tady v tom, aby k té registraci došlo, aby k té oficiální prostě formě té organizace se nějak schylovalo a tak dále. No ale jak si ono... Právě ze strany té členské základny k tomu byla prostě naprosto minimální nebo nechřkuli prostě žádná vůle. Jo, z mnoha důvodů, které asi nemusíme prostě tady pitvat, ale kohokoliv byste se vlastně zeptal z toho užšího spektra těch lidí, se kterými jsme se bavili o těch zásadních věcech, tak prostě tam bohužel ta vůle k tomu nebyla. Jasně, já jsem je chápal, proč teda nechtěli sáhnout tady k té formě té registrace a toho zoficiálnění té organizace. Protože taková ta řeč, prostě co jednou existuje, může být zrušeno, že jo? Nebo zakázáno a podobně. To si to mělo svým způsobem hlavu patu, protože pakli, že by něco vzniklo a bylo to zakázáno, tak už cesta zpět asi teda není patrně. Samozřejmě, že je. Tak to bych si poslechl. To... Stačí změnit název organizace. Jo, takhle, no, tak to jo. Jednoduchá cesta, opět jsme u právního začátečníka. Ale to si myslím, že právě je největším majetkem té iniciativy, jako největším majetkem iniciativy je její jméno. Jo, já, jak jste mluvil o těch počtech, který já prostě nechci nějak specifikovat, tak řekněme si na rovinu, že prostě ty počty si musíme říct jako počty facebookových příznivců, počty nějakých aktivnějších členů, kteří na tom Facebooku vyvíjejí nějakou aktivitu a vyjadřují se k problémům politickým nebo jakýmkoliv. A pak je teda ta malá skupinka těch opravdu aktivních členů, kteří prostě skutečně měli tendenci na sobě pracovat po stránce tělesné, odborné, prostě všelijaké. Takže to je jako jedna věc tady, že ty počty jsou velice sporný. A teď jsem tu myšlenku hlavní, teda, jestli mě napovíte, co jsme měli teďka za... Já jsem potřeboval něco podstatného k tomu sdělit a teď jsem to... Tak teď už se to zamluvil úspěšně. Teď jsem to zamluvil, no. Otočte list. No to byla dost taková... Vzpomenete si. No, prostě... Podle mého názoru tady je řečen základní problém. Vy už nejste vojáci v záloze, vy jste nějaká organizace, kde jsou nejenom vojáci v záloze. To bych doplnil, jak jste sám uvedl. Tím pádem už vám nesedí ani ten název. Nesedí, ale tak, jak prostě někdo je spolek chovatelů drobného zvířectva, že a později se nazývá, já nevím, mladí chovatelé nebo něco a prostě pořád je to totéž, tak tady si právě, a to je to, na co jsem zapomněl, vracím se k tomu vlastně, že největším majetkem té iniciativy bylo její jméno. Že jo, to je, takže prostě jakákoliv změna třeba toho jména a podobně, to vidíme dneska vlastně, když je to ve stavu, v jakým to je, tak v podstatě ti lidé jako chtějí, pokud jsou to českoslovenští vojáci v záloze, tak ti lidé zatím vidí něco, co tady nějakou dobu existuje. Nějak se to vymezilo, byť třeba nedokonale, ale prostě ta firma má nějaké svoje jméno a to si myslím, že je jako její největší vlastnictví. Pokud se to přemenuje třeba na Branný spolek nebo Svazarm nebo cokoliv jiného, tak prostě bude si to budovat tu pověst znovu třeba. Bude jim třeba lepší, já nevím, ale jako myslím si, že to jméno bylo to nejdůležitější na tom. A proč mi to tak proč to takhle říkám, nebo si to myslím, je to, že prvotním cílem vlastně té iniciativy, to je to, co z nás udělal vlastně, co z nás udělali ty média a podobně, nebylo žádný běhání po lesích a střílení. Jo. To je právě, možná nevíte, jelikož jste nebyl u toho, nebo nevím, kam sahá ta vaše znalost až do té historie té iniciativy, ale prostě ten prvopočátek vlastně byl velice těžký pro toho zakladatele třeba, pro toho Ondřeje Hrčeka, protože on se tam potýkal s řadou skutečných nefalšovaných extrémistů, prostě rasistů a podobně, kteří infiltrovali tu iniciativu a potom vlastně už to byl i můj jaksi job, bych řekl, od toho dubna do června zejména, pak už to tolik nebylo, ale prostě v těch prvních měsících jsme skutečně museli bojovat tady s těmi jevy a těmi izmy všemi, které se tam prostě prolínali tou iniciativou a někteří lidé si to opravdu pletli s tím, že to je nějaká bojůvka nebo nějaká gerila.
kam vlezou a dostanou flintu a půjdou to rozstřílet. Ale to prostě vůbec toto nebylo smyslem. Smyslem bylo prostě vytvářet nátlak prostě na tu politickou reprezentaci v tom smyslu, že je tady skupina lidí, která tvrdí, že když prostě se někdo rozhodne, jak si konat proti občanům tohoto státu, takže třeba je tady nějaká skupina, která má v úmyslu se tomu nějakým způsobem vzepřít. Ten nějaký způsob je pochopitelně, vám to třeba vyvolává úsměv, ale když se prostě podíváme na ten problém jakoby podrobněji, tak jak chcete té veřejnosti prostě sdělit to, že máte prostě zájem něco měnit, že prostě jste odhodlaní pro to udělat i víc než petici nebo demonstraci, ale prostě jak si chcete zachovat tvář, že jste člověk, který prostě uvažuje demokraticky prostě a v mezích jako nebo v mezích ústavního práva. Jako. No vy jste přesně přešli, protože vy tvrdíte, že chcete konat jako skupina jaksi politický nátlak a přitom ta skupina neexistuje, když vy si odporujete v jedné větě. No, neodporuju si to. Ale odporujete. Jako já si myslím, že ten tlak tu je, ať se to jmenuje jak chce, nebo ať to prostě, jako vidíte, to není že... o tom, jak kdo chce. Mluvíme o jedné organizaci. Říkáte, tato organizace působit, má politické požadavky no. A zároveň neexistuje. No. Tak jak chce, za koho vy mluvíte? Za pana Obrtela nebo za nějaké vojáky? Jestliže mluvíte za nějaké vojáky, jste reprezentant jakési organizace. Vy si celou dobu totiž něco namlouváte, že něco jste a nejste a odporujete si v rámci jedné věty. Neodporuju. Já si myslím, že vy jste prostě do jisté míry politik. Jo? To je vlastně i to, v životě jsem nebyl. No ne, já říkám do jisté míry, že jste politik, protože vy to vidíte z té roviny prostě politické, proti které se ta iniciativa přímo brutálně vymezovala. Jo? Ona... Já mluvím z právního hlediska. No, prostě ten můj dotaz vlastně potom... Právo a logika jsou jasné, to jako neomelete žádnou politikou, to je prostě fakt. Vezměme ten fakt. Věděla ta veřejnost, kdo jsou českoslovenští vojáci v záloze? Věděla. Od jakživa je považovala za organizaci, nikoliv za nějakou náhodnou partu. Dobře, to souhlasím. S jasnou strukturou, s jasně vymezeným vedením, která přitom se neorganizovala a tudíž porušovala zákon. Věděli politici, že je tady nějaká prostě organizace československých vojáků v záloze, věděli to. Je jim úplně stejno. To nevadí, ale prostě věděli to nějaký. Jo? Takže tady jde o to, že prostě jestli to bylo či nebylo organizované, v podstatě nebylo v tu chvíli vůbec důležitý. Jo, tam prostě šlo správně o to. Z hlediska to důležitý je, protože bylo, můžete být ze zákona zakázání. Vám to stále nedochází, ta objektivní realita? Ale mně to bylo v tu chvíli jedno. Ale jo. To vám nemůže být jedno, jestliže z vás udělá televize bandu vypitých teroristů, vypitých, kteří porušují... To ne... No to jsem si přečetl různě. Já jsem byl zděšen, jaké názory o vás se šířily v médiích. Já jsem byl zděšen z toho vypitých, jako to ostatní... No to tam bylo taky. No tak dobře, ale tak tam je věcí... Že jo, to, kolikrát... to jako podle mě to je úplně špatné vedení. Prostě vy jste se neprezentovali správným způsobem a navíc jste umožnili to, aby se proti vám organizovala státní správa, která to naprosto logicky udělá. Protože jestli existuje vojensky organizovaná skupina, navíc částečně ozbrojená, která cvičí, no tak je to logicky záležitost, která by měla být v souladu s platnými právními zákony, a to nejen u nás, ale kdekoliv v Evropě a v civilizovaném světě. Jo, dobře. Tak já tu platformu vaši znám tady tu a právě pokoušel jsem se teda na ní reagovat a zeptám se ještě třeba vás, kolikrát o vás jako k osobě řekli prostě lidi různý názory. Já když jsem se probíral jenom vlastně tím, co jste o sobě sám napsal a poskytl, že a tak dál, tak vy jste tam vypsal na 19 stranách a na 12 stranách, čím vším jste byl nazvaný, kdo to o vás řekl, a to jsou lidé zleva, zprava. To jsem nikdy nepsal. Jo, tak to jsou vaše to materiály. Ukázat? Můžu, kde ale... jsem psal, že někdo o mě něco napsal, já jsem nic takového tak nepsal. Tak Čulíkové a ale Čulík, no, tak Čulík o mě napsal všechno možné, ale já jsem ani neuváděl přesně, co o mě napsal, já jsem jenom uvedl, že Čulík mě napadal, já se na tom stále. Příkladu jenom chci říct, že mě třeba říkáte, že co o nás kdo napsal vypitých a nevím jakých lidí. Problém je v tom, že já nejsem politická síla. Ale vojensky organizovaná organizace je politická síla. Jestli o mě nějaký pan Čulík napíše, že jsem takový nebo makový, je fuk. Ale jestli vy chcete dělat politickou činnost a necháte se takovýmto způsobem rozmazat médii, tak to je podle mě naprosto zásadní chyba. Ale jo, to já jsem nikdy tady tu chybu nezastíral. Tu já jako přiznávám a nakonec jsem to řekl v úvodu vlastně tady té naší debaty. Jo, takže když se vrátíme k
té podstatě věci, tak já jako jsem na začátku řekl, že jsem si těch chyb vědom, ale ty chyby mají nějaký svůj důvod, že jo, já prostě jako osoba jsem neustále balancoval prostě na nějaké hraně. Mimochodem třeba, já jsem ten svůj odchod víceméně z té iniciativy zvažoval dvakrát. Poprvé to bylo vlastně po shromáždění velitelským, kde prostě jsme nedošli, jakoby dá se říct, vůbec k žádnému závěru. Pak ještě navíc vznikla krize právě toho, nebo toho typu, o kterým mluvíte, to znamená právě registrovat, neregistrovat, máme nějaký cíl, asi máme, jak k němu dojdeme, nevíme vlastně, že, nebo tak nějak, čili já se vám musím dát zapravdu jako v tom, že tak, jak to říkáte, tak to je. Ale prostě ten prostředek toho dosažení těch cílů, ten byl nesmírně složitý, nebo ta cesta k tomu cíli byla složitá, protože pracujete prostě s obrovským množstvím naprosto rozdílných lidí. Třeba v naší iniciativě se vyskytují lidi, dá se říct, napříč spektrem politických stran. To není jako, že by to bylo TOP 09, nebo že by to byla nějaká národní demokracie například, která byla často zmiňovaná jako v souvislosti s iniciativou, nevím proč, protože my zcela máme... Zcela logicky, protože pan Krejča z Národní demokracie patřil k vašim nejbližším spolupracovníkům. Dobře, pokud nebyl ráno vyloučen. Mým rádoby náčelníkem štábu, jako člověkem na postu, který by se nazýval náčelníkem štábu, byl člen TOP 09. Tak proč nás nespojují s TOP 09? Jo? No, protože TOP 09 není vedená jako extremistická organizace, no, to snad je logické. No, ale tak a komunistická pan Krejča, strana... ten mě vyloženě napadl, že jo, na základě teda vaší informace mě označil za sionistického zednáře. Vám se zdají takovéto názory normální? Vy budete jako propagovat nacismus? A vy se tak cítíte, nebo ne? Ne, ale pan Krejča mě takto označil, jako člen vašeho štábu. No to už ne, to už bylo po rozpadu té organizace, teda, nebo respekt, no už dá se říct po jejím zrušení. Dívejte, jako, abychom si jako on řekli... On tam nebyl první den, vy jste ho tam měl delší dobu a jo, určitě jste měl vědět, jaké názory takový člověk má. Já jsem je... A zodpovídáte za něj. Já jsem je do jisté míry znal, ty názory, ale... To je právě to, co se snažím vysvětlit, že ten topkař bude mít nějaký názory, ten z Národní demokracie bude mít nějaký názory. Jenomže topkař nebude nikomu posílat antisemické nadávky, to se na mě nezlobte, to je trošku rozdíl. Já jsem ji neviděl, jako jo, nebo nevím, jako je co zajímavé, jste že se odvolával na vás. Že jsem mu poskytl ten ano, materiál, to je přesně. Pravda, protože vy jste ho tam taky jakoby tituloval nějakým... Já jsem mu netituloval, já jsem řekl jasně, že no, podle důvěryhodných agent... informací je placený agent policejní. Tak, no tak to je taky docela takový slušný. Takže... Ano, ale nicméně to byla informace pro vás a slušný člověk, takovéto zásadní informace nedává dál, že? No já si je zase radši jako ověřím. A ověřil jste si je? No jako pracuje se dokázal na tom. Dokázal jste to? Pracuje se na tom, ale já jsem se první zeptal jeho, že jo? Já to tak dělám a třeba. A on by vám to nějaký agent řekl? Ne, tak ale musí mít pro to nějaký aspoň argumenty, který má to vyvrátí, že? Žádné třeba... vám nemůže dát. Proč by nemohl? Jako... A jaké řekl argumenty? Tak jako samozřejmě, že vy jste říkal už tam v tom článku, že to bude tvrdošíně zapírat, ale jako já nevím. Já jsem to nepsal v článku, já jsem to psal do mailu vám, konkrétně tak, osobně tak, vám. Tak. No do článku mě... No prostě, já bych jenom chtěl říct, že tady jako opravdu si nejde hrát jako na nějakou jednotnou skupinu lidí stejně smýšlejících, kterým se zaveli a oni udělají přesně to, co chcete. Že jo? Ta platforma je prostě široká a jestli s těma lidma chcete vyjít a chcete ten svůj základní cíl nějak sledovat, tak prostě bohužel... Jo, a ještě jedna podstatná věc vlastně a to právě je možná to, k čemu bych chtěl hlavně dospět tady v té debatě, protože možná to nevíte, možná to víte, protože tak, jak je to banda vypitých nějakých lidí a tak dále, jak se o nás píše, tak se o nás taky třeba psalo, že jsme placeni Kremlem, že jsme Putinovi agenti, že jsme prostě, ale jako můžu vám říct, že nikdo z nás neviděl žádný rubl od Putina, ale co je horší, ani žádnou korunu prostě z Česka a podobně, ty lidi se financovali vlastně sami se, že jo, tam nebyl žádný zdroj financí a tak dál, což celou situaci ještě dál samozřejmě komplikuje. Já neříkám, že jsme toužili po nějakých sponzorských darech, to by bylo za předpokladu, že nejsme organizovaní, neexistujeme a tak dál. To by byl samozřejmě vůbec největší problém, ty tendence tu byly, prostě nějaký sponzory a podobně. Já jsem to jasně tady toto omezil, že pokud teda budeme chtít přijímat nějaké dary a podobně, musí tam být ta registrace, musí ta organizace fungovat oficiálně. Do té doby jsme občané.